Druhý pokus dopadne určitě líp, protože jsem si víc přečet pravidla, takže jsem chytřejší. Udělám pravděpodobně méně chyb, to se teprve uvidí, ale rozhodně to dopadne určitě líp než minulé, protože minulé to dopadlo úplně katastrofálně. Takže já můžu začít. Událost přeskakuju a můžu tady řešit moje akce, což je specializace, takže já si vyberu jednu z těch tří karet. Domestikace psa. Všechno to, a podívejme se, tady potřebuje encefalizaci skoro všechno, ale tady ty tři ne, ty potřebují 4 energie, což mám 3, takže to je mi stejně na nic. A zvýší mi něco energii? Nezvýší. Tohle mi zvýší ekologickou stopu na 2, tohle metalurgii na 2, tohle ekologickou stopu na 2. Já bych potřeboval zvýšit energii a tady informace do budoucna. A když by potom tohle jelo níž, tak tady se můžu modlit. To jsem zjistil, že modlit se můžu vlastně ze všech těch tří domén tady, nejenom ze spodní. Tady můžu dělat encefalizaci jednou. To by se mi hodilo. A tady zase ekologickou stopu na 2. A kdybych došel až nahoru, tak tady budu mít námořnictví na 1. Zase modlení. A zase encefalizaci. Sakra. K nic moc, no. Takže já si to dám na... Nevím na co. Já si to dám... Ta stopa, to bych zvýšil počet komponentů na hexu. To docela chci. Ale pak tam mám modlení. Tady bych chtěl tu encefalizaci, takže já půjdu sem. Já mu na vaření budu zkoušet vymyslet. No a další akce, šíření nebo vyrobení města, nebo vytěžení luxusního materiálu. Takže já se jdu šířit. Tady se můžu šířit o 3. A 2, 3 to můžu jenom sem, protože kdybych šel sem, tak bychom tady byli 2 na hexu. A jinam se nedostanu. Tak a musím dát bacha i na to, že tady ty nevýrazný bílý plný kolečka jsou taky vlastně neprostupitelný terény jako tady ty, takže mezi nima taky nemůžu projít. To jsem určitě minule nedělal. Nebral v potaz. On je to takový nenápadný. No to je konec kola, takže si potřebuji zjistit, jestli jsem sám na hexu, což jsem, jestli nemám doplnit nabídku a můžu jít na další událost. Tak co pak tady máme? Máme tady humor. Ves randy kopec. Takže tady mám nějakou tmu tady v tom rohu. Co to tam děje? Kde se ta tma bere? Odkaď? Někde tady z kamery. No. Divný, že minule tam nebylo. Nebo byla, nevšiml jsem si toho. Divný. No, nějaký záhady se tady dějou už teď. Tak co tady máme? Tady máme, co to je? Aha. To je zalesnění a potom nějaká nemoc. Takže zalesnění. To musíme zasadit do pouště nějaký stromy. Takže nějakou poušť si vemu a někde vysadím prales. Tamhle nějaký prales kam nepůjdu. Takže tohleto a šoupnu ho sem. Město jsem s ním zabít nemohl. Na to musím vždycky myslet, jelikož to bude až v druhý půlce hry, tak pak na to budu zapomínat. A nemoc, to se zase nic dít nebude, že jo, tak tady na začátku, přenášená lidmi. Urbanizace vyšší než imunologie. Urbanizace 0, imunologie 1, takže vyšší není. Takže se nic neděje a já si teďka můžu tuhle kartu koupit za 1. Za 1 stařešinu. A dostal bych tady akci umění. A nebo bych mohl změnit vládnoucí třídu a měl bych encefalizaci. A to je dobrý. To já si chci. Takže já to udělám. Já zaplatím toho stařešinu. Kupuju si tu kartu. A jelikož jsem si zvolil bílou, tak mi to přijde sem. Musel bych potlačit všechny odpůrce, žádný tady nejsou. Takže udělám poklidnou revoluci a už jsem, nejsem v průmyslu, ale jsem v kultuře.
No a pak můžu pokračovat akcema, takže ta nová akce rovnou, která je nejníž, je to tam vidět, no. No to tam stejně vidět nebude, ale aspoň aby to bylo v záběru trošku. Že tam jako něco je. Je mozek, takže encefalizace, to je tohle. Doslovní zásoby s emocí jedna figurka. Potom dělám zase tu specializaci, kterou jsem tady chtěl dělat. A třetí akce šíření. Jdu se šířit. O tři třeba sem. Zkontroluju hexy, nabídku, všechno v pohodě, takže jdeme na další událost. Respektive výzvu bohů, nebo jak se tomu říká. Tak tady vidím, že je ochlazování a zase tato ta hlava. Česání a drby. A tady nahoře je akce imunologie, bych si mohl zvýšit na dvojku, což není moc výhodný, to zvýším jednou a pak už je mi to na nic. A tady dole zase umění. Tak já teda musím udělat ochlazení, takže zamrzne nějaký oceán, nějaký tady, kam se můžu dostat. Ale tam je nějaký impact za mašin, tam dopadne něco katastrofického, tak já rozmrznu tohle. A zamrzne to tady, mamut zamrzne, je to mamut? Mastodont. A druhá věc je ta lebka, nebo lebka, hladomor. Pokud je vaše urbanizace vyšší než ekologická stopa. Urbanizace je nula, takže nic vyšší není. No a tuhle kartu asi nechci. Jo, moment, já tady mám dvě duhy, nepřekrytý, takže tohle. Rozmanitost na dvojce. No, zvýšit si imunologii na dva, jako dobrý, ale kvůli tomu utrácet celýho stařešinu, to teda ne. Takže asi to nechci. Počkat. Moment. Musím myslet. Já jsem tady plánoval, že tamhle budu mít encefalizaci, jenže já už ji tady mám každý kolo zadarmo. Tohle je mi na nic, metalurgie na dvojku. Takže tohle mi pomůže možná trošku víc, ale zase nevím. Co je tady za akce? A to mi je úplně jedno, co je tam za akce, ale nesplňuju ty požadavky. Tady potřebuji menu pauzy mít všude a tady 4 energie, no. A nikde si ty energie nezvýším. Všude si zvýším jenom ekologickou stopu nebo metalurgii a tamhle mozek ten už mám. Tamhle ty dvě jsou modlitby, no úplně na prd. Tamhle, leda tamhle nahoře, tam je vor. To by mi zvýšilo toto. Bych mohl přes jedno vodní pole chodit. No takže já nevím. Já si asi vemu tu, radši to. Tohle zahodím. Nemám tady zahazovací místo. To zahodím někam úplně mimo. A to byla teda, to byla událost, ještě nebudu předbíhat. Potom teda udělám tuhle tu moji novou encefalizaci zase, doslovní zásoby. Potom udělám akci vynález. Vynaleznu tu jámu na vaření. No a dostanu teda tu metalurgii o jedna vejš, maximálně na dvojku. A jelikož nesplňuji požadavky, tak to zahazuju. Takže metalurgii si zvětšuju. Doba měděná. A zahazuju. Tak, pak. Šíření. Moment, já jsem vlastně bílej. Já se můžu šířit nebo dělat umění. Což je mi na nic. Zatím. Tady bych se mohl jenom šířit a tady bych mohl šířit a dělat těžit luxusní materiály. No nic. Takže já se jdu šířit. A rozšířím se, tady nemůžu přes vodu, tady nemůžu mezi tím, tady je voda, takže já můžu jedině zase tudy, raz, dva, tři, a sem. Koukám, že tady je jediná cesta, kudy, no ještě jsem mohl jít vlastně odsaď sem, předtím, když tady nebyl tenhle člověk. Tak zkontroluji si na každém hexu jeden komponent, protože jo, doplním nabídku. Ať je tady něco, co chci aspoň? Ne. Taky encefalizace a požadavek menopauzy.
Takže nic. Takže další událost. Monogamie. Otepluje se a nemoc tularémie přenášená zvířaty. Tady nahoře akce, která není pro solo hraní, a tady dole buď se můžu šířit, anebo umění. Samý umění tady mě nabízejí. Ono je nejhorší, že tady mi to nabízí samý umění a podobně. Já to nechci a v dalších epochách už to nedostanu. Takže nejdřív oteplení, to rozstavíme nějaký oceán. Třeba tenhle, tam je tak nějaký impact bude, nějaká katastrofa. Já tam radši nechci moc chodit do těch katastrof, aby mě to nezasáhlo. Takže, co tohle? To bych mohl rozstavit. A tady to šoupnout sem. A druhá věc, nějaký bake. Pokud je vaše ekologická stopa vyšší než imunologie, tak taky nic. Takhle na začátku to moc nemá významy. A kartu si kupovat nechci. Dostal bych encefalizaci aspoň. A ani nemám stařešinu, takže zázu. A můžu jít na akce. Takže zase encefalizace. Dál specializace. Takže kam já půjdu? Buď tady všude si buď můžu zvýšit ekologickou stopu na 2 a pak bych se mohl modlit. To by šlo. Takže já jdu domestikovat psa, vymýšlet. Potom bych se mohl šířit. Tak já se rozšířím třeba 1, 2, 3 sem. No a to je asi konec kola. Takže další událost. Tak máme tady hudební jazyk. Oteplování a uvolnění klatrátů pohroma. Tady je zase akce, kterou nevyužiju. A tady je zase umění a akce, kterou nevyužiju. Kdybych si to koupil, dostanu modlení. Takže oteplím. Něco zase roztaju. Tady jsem nejblíž, tak tady bych to nemusel rozstávat. Tam je pohroma tak nějaká. Tak tady třeba udělám z toho vodu třeba tady. Tam se... No, mohl bych se tam dostat tamhle odsaď, kdybych nemohl. Tam je taky voda. To bych musel chodit už přes vodu. Nic. Tak a potom uvolnění klatrátu, to je tady. Tady to dopadne, vybouchne, všechno to zabije a změní klima. Ale nic tam není, já tam nejsem. Město tam není, klima tam není, takže nic se tam neděje. Kartu si nekupuju. Já nevím, jestli bych se neměl začít modlit. To bych musel ale změnit vládnoucí třídu. To bych tady o to přišel. Zahazuju nebo vymyslím nějakou blbost. Tak a jdu udělat zase encefalizaci. Potom vynález, takže tohle jsem vynalezl, domestikace psa. Takže já dostanu ekologickou stopu o 1 vejš a maximálně na 2, nesplňuji požadavky, takže zahazuju. Takže ekologická stopa, kočovný pastevci, už nejsem lovec a sběrač. A potom se půjdu šířit, kam se ještě rozšířím, sem bych mohl, 1, 2, 3. Tak tam jdu, se šířím nějak rychle, ale vypadá to v pořádku. Tak doplním nabídku. Já bych potřeboval sakra, co to je šperky, zase modlení. Já bych se potřeboval modlit, dostat figurky sem a uměním je dostat sem nahoru. Teď budu mít tady to umění. Jo. Teda modlení. Modlení a umění. Jenže to umění taky nemám. Tak další událost. Maminkovská řeč. Zajímavá věc. Takže tady vykácení a malárie, nějaká nemoc. Tady bych měl ale tohle lepší, než mám já teďka. To je šíření nebo encefalizace. A na druhé straně šíření nebo umění. Sakra, to umění budu potřebovat. A když si to koupím, zvýší mi to i informace.
A to bych musel udělat revoluci a změnit vládnoucí třídu. To ne. Takže vykácím prales nějaký. Tady ten je nejblíž. Tam něco dopadne, to už, vím do budoucnosti, co se tam stane. Ale to je vlastně jedno, oni jsou stejně ostatní dál. To není jedno, tady to vykácím. A nebo tady bych to ještě mohl. Tam nějaká rostlina. Ne, vykácím to tady. A teď to chce 8 imunologie, abych tam postavil město. To v životě mít nebudu. Tak a poušť dám někam daleko. Koukám, že nikam daleko to nepůjde, půjde sem. A potom malárie, to zase se mě nebude týkat, to je nemoc přenášená lidmi. Urbanizace vyšší než imunologie není, urbanizace 0, imunologie 1. No a teď jestli si to koupím, já si to nekoupím vlastně, aha, no tak to ušetřuje všechno. Všechno rozhodování, nemám tady stařešinu, abych si mohl vymýšlet. Takže potom provádím encefalizaci, potom provádím specializaci. A co budu vymýšlet? Stařešina bude vymýšlet... Moment, tady přijde nějaká revoluce, bych řekl časem za chvíli asi nějak. Protože já potřebuji se modlit, tady to malování na tělo bych se mohl modlit jednou. To je sice hezký. A asi to udělám. Encefalizaci nepotřebuji. Stopa na dvojce, to už mám. Já nevím. Modlení není tady někde jinde, to modlení není. No co jiného si tady z toho mám vybrat? Nic. A tamhle z druhé řady taky nic, to je to samý. A z třetí řady jediný rozdíl tady to, ten vor, že by mi dal námořnictví. Tak to udělám takhle. Zase došířit, tady už se asi nikam nedošířím, to ne. Takže já musím jít sem. Tady tudy taky neprojdu. Tudy taky ne, takže raz, dva, tři. Sem půjdu. No. Takže zkontroluji, tady se to nějak hemždí lidma. Nikdo na dvou není. Žádný člověk na dvou. Takže další událost. Vlezlé melodie. A máme oteplení, zase nějaká erupce, tolba, pohroma. Akce encefalizace, co teď mám, a akce umění. Tak to budeme přemýšlet, ale nejdřív udělám to oteplení. Takže zase nějaký led roztaje. Tady je ta pohroma, já to vím. No ale přece nebudu, já to tady rozstavím. A vodu dám... co nejdál sem. A druhá věc, erupce Toba. Tak kde máme erupce Toba? Nejsou ty klatráty, doufám, že to bude vidět, že nebudu muset koukat pod každý žeton. Tak kde by to mohlo být? Čtyřka, trojka, čtyřka, jednička, to není ono, trojka. Takže to budu muset hledat pod tím. Erupce Toba. Tak jdem na to. Jedničková erupce, Yellowstone, to není ono. Tady jaký nic. Tohle je trojkový. Tady furt nic. Jo, kdyby nás to ve škole učili, kde byly tyhle ty dopady, tak bych to věděl. To musím hledat. A tady to nikde není. Za mašin. Tady jsem asi hledal. To bude úplně tam na konci, ne? Erupce Toba tady. Takže jsem to dopadlo. Zabilo to všechno, zničilo to dům. Otočilo to klima. A udělalo to poušť někde. Tady třeba. Radši co nejdál. Asi jo. Jo.
Koukám, tady je řepka. A tady je stejný symbol, ale včelí vosk vedle sebe. Tak, no a teďka co s tím? Protože já, kdybych si chtěl vzít to umění, tak přijdu o tu encefalizaci, kterou bych chtěl ještě jednou udělat. Ale to už mám tady dost, to je dobrý. Takže já to asi udělám. Já si to asi koupím. Ale ono mi to bude na nic. A heuréka je taky umění, já tady nic nemám, že bych to tím uměním přesunul do svobodné vůle. Jako do budoucna, že bych si to vzal. To je blbost. Tady koukám, že mám to umění, můžu si místo šíření udělat, když tak. Takže já to dělat nebudu. No, nebudu to dělat. Tak to byla událost, takže já můžu jít na akce, což je ta jedna encefalizace, poslední, víc což jich dělat nemůžu. Akce, dáme ten vynález. Vynalezl jsem malování na tělo. Tak dostanu za to heuréku, to znamená to modlení, který mi teďka pomůže, ale nemám Moment! Já splňuji požadavky a už dávno možná jsem vyhodil něco, co jsem nemusel. To se musím podívat a nevím, jestli to teda zjistím. Vyhodil jsem psa a to bylo asi ještě dlouho. Tak když tak jsem se okrat o psa, ale já už požadavky splňuji. Menopauza. Už tady mám míň, nebo dva a míň figurek. Dvě a míň figurek. Takže menopauza je splněná. Jsem nečekal, že jsem tak úspěšný. Takže tu kartu si můžu nechat. A co to tady má za akce? No, já si sice můžu nechat a jednu úplně k prdu. Protože tyhle ty akce, tahle akce se nedělá v tom v solu. A stejně by vyvolávala chaos. Takže já provedu heuréku. Heuréka je modlení, to si vemu odsaď odkudkoliv figurku a šoupnu ji do mysticismu. A pak si to můžu nechat. Teďka nevím, jestli můžu nebo musím, ale ono je to úplně... Úplně je to jedno, protože... Ne, ono to není úplně jedno. Kdyby jsem se převrátil na tuhle tu víru jinou, tak bych tady mohl dělat encefalizaci, která mi zase k ničemu není, ale... Máme tady jedno dilema, protože já můžu mít tolik vynálezů, kolik mám úroveň informací, což je jeden vynález. Já bych ho normálně nechtěl a zahodil bych ho. Ale teď je otázka, jestli si ho musím vzít, tak mi tady bude blokovat místo na další vynálezy. Se podívám do pravidel někam. Myslím, že tam někde tam bylo, že něco musím, ale už nevím, co to přesně bylo, jestli tohle, akce vynález. Heuréka, znamenko plus redukce, společný vynález, odhození vynalezení, kartu nápadu odhoďte. Pokud vám pravidlo neumožní získat kartu nápadu jako vynález, pokud máte větší počet karet, tak si tak to musím taky zredukovat. No ale jestli si to musím vzít, nebo nemusím, no moment, ještě se tady podívám. Což by to řešilo. Pokud máte větší počet karet vynálezů, než je úroveň informací, je J2E. Tak by to nešlo. J2E. DE, to je samozřejmě až dál. Cože? J2E. Čet jsem to dobře. Tady žádný jedna, J2E není. A, B, C, D. Tak tam nemohlo být J2E. Vynález. Je tady J2E? Přečtěte si pravidlo J2E. Já si něco neumím, nebo já nevím. J, 2. A, B, C, D. No E tady není. Tak já nevím. Možná neumím abecedu nebo co. Tak já si to vemu, teďka to ničemu nevadí, uvidíme dál. Takže já si to dám sem, měl bych si to dát takhle ze zora. Ale není místo.
Tak to jsem si vyrobil teda vynález, který je mi úplně k ničemu. Ale dal mi tu heuréku, to jsem chtěl. No a potom můžu udělat šíření nebo umění. A já teďka udělám umění, takže odsaď díky tomu umění si ho šoupnu sem nahoru a už můžu vyrábět dva stařešiny. Tak potom zkontroluju, jestli na hexech nikdo není. Dvakrát není. Doplním nabídku. Jeskyní malby, zase modlení. Tak teď kde je nejbližší modlení? Tady a tady, no to je daleko. Ale já můžu tam dát dva a už můžu nakupovat z druhý řady. To je fajn, zase na druhou stranu. Nebudu to teďka vymýšlet, ale můžu. Tady je akce metalurgii na dvojku. Slabý, ale aspoň něco. Tady je akce informace na dvojku. Aha, já mám informace na jedničce, můžu přidělit jednoho stařešinu. A není to maximální limit, jak jsem si myslel minulé. Ale je, že v jednom kole můžu maximálně jednoho přidělit, ale celkově jich tady můžu mít třeba 10. Kolik jich vůbec je? 2, 4, 5, 6, 7. 7, divný číslo. Takže já budu normálně pokračovat událostí. Nechám si myšlení na potom. Mentální slovník. Tak máme tady ochlazování a tuberkulózu. Co tady máme za akce? Abstrakce, to by se mi hodilo, a zvýšení informací na dvojku. Abstrakce mi ze slovní zásoby šoupne figurku rovnou do svobodné vůle, bez toho, abych tady chodil přes to modlení a umění. Jenže to vyvolá chaos. Tak já jdu nejdřív ochlazovat. Takže nějakou vodu ochladím. Tady je ten zamašin. Já už jsem tady v nebezpečí, když to tady dopadne. No, tak já zamrznu tohle někde. Tady už to nikde nejde, tady. Tak. Potom tuberkulóza, to zase mi nic nebude dělat. Nemoc přenášená lidmi, urbanizace než imunologie není. Takže nic. Za heuréku bych dostal encefalizaci, už nepotřebuju. Navíc nemám stařešinu, takže to nemusím řešit. Tak a akce. Encefalizace nic. A jdu přidělit jednoho stařešinu, bohužel. Tak to můžu přidělit no, příště. Že bych, chtěl bych to koupit vůbec. Moment. Si musím přečíst ty vynálezy. Když už teďka mám maximum tady, no víš, já tady se to nedočtu. Odhození, vynalezení. Kartu nápadu odhoďte do exilu, do balíčku tradic, pokud vám pravidla oddílu J2 neumožní získat kartu nápadu jako vynález. J2. Co to zase, co to je J2? Je dva vynálezy. Teď se toho dozvím víc. Zastaralost. Počet vynálezů je limitován informacema. Tento limit. Pokud by přidání nového vynálezu znamenalo překročení tohoto limitu, musíte zvolit jeden z vynálezů a odhodit ho. Takže tohle jsem mohl odhodit úplně, protože to mi nikdy k ničemu nebude. Tak to tady ani nemusím mít. Ale dobře. Protože mozek si už nemůžu degradovat do emocí. Můžu být jenom lepší. A dělat encefalizaci teda nikdy nebudu potřebovat tady tu druhou akci. Teda na druhé straně. Takže já udělám co? Když bych šel sem, příště si to vzal, zvýším si informace na dvojku. A to je asi tak všechno. Což je naprd. Ale je to dobrý. Než já tady potřebuji všechno, tady to má zrovna dobrou věc, kdybych udělal revoluci do politiky. Energii. Aha, energie na 4, to je taky jenom o 1. No. To je dobrý teda. A nebo že bych šel na něco vyššího,
Tamhle metalurgie dvojka by mi to potom dávalo, tady blbosti. Modlení, který vyvolává chaos, no to určitě. Modlení chaos, ne, umění chaos, no tak to vůbec nechci tady nic. A maximálně heuréku modlení. Lepidlo, abstrakce, hele. Mese, hele, mese. Tady se mi docela hodilo. Ale taky by se mi hodily ty informace na dvojku. Já to asi udělám jinak. Buď tohle kolo sem dám jednoho, druhý kolo druhýho a třetí kolo si to vemu, což je strašný. Nebo sem si dám prvního, druhý kolo si to vemu a třetí kolo nic. Ne, ty komplikace, sakra. Co já budu dělat? Tady bych mohl vyrábět zvířata. Teďka nepotřebuju, ale... Ne, já nechci vyrábět zvířata, já si potřebuji zvýšit tady ty stupnice trošku. Hlavně energii, imunologii, informace. Informace asi nejvíc, takže když nejvíc informace, tak já jdu sem. Ořezávání jdu vymýšlet. No to bude dlouhá akce, teda potom šířit nebo umění. V umění, tam v mysticismu nic nemám, takže se jdu šířit. Jestli mám kam. Moment. Tady bych umřel, když sem dopadne drtivý dopad. Já se asi nebudu šířit. Já se jenom přesunu. Raz, dva, tři, sem. Tady jsem taky v bezpečí, ale už nejsem v oblasti toho dopadu. Ty pohromy. Kdyby náhodou se stala. Předpokládám, že se vždycky nestane. Když tam nejsou všechny karty těch událostí. Takže... To bylo šíření a další událost. Máme smysl pro čas. A to je zalesnění a zase tato hlava, kterou furt nevím, co je. Vymírání pozdního pleistocénu. Tady to má akci, která mi zvýší informace na dvojku. Takže ji použiju jednou a dál už je to na nic, jenom mi to tady přidá duhu. A tady mám zase, hele, umění, který vyvolá abstrakci. A abstrakce, ale umění, tady nic nemám. Což nevím, jestli můžu použít umění, i když tam nic není. No to nebudu teďka řešit, takže já jdu zalesňovat nějakou poušť tady zaseju. Třeba tady, nebylo by lepší, tady by to bylo lepší. Takže tuhle poušť vemu a vyrobím někde les. Tady vzadu. Mohl jsem ještě líp tady. A potom ta hlava, co to zase je? Hlava, hladomor. Urbanizace vyšší než cokoliv, to není, protože urbanizace furt nula. No, heuréka mi dá taky abstrakci, to je docela dobrý. Já to asi udělám. Takže já si tu kartu koupím jedním stařešinou. Cena je za číslo epochy a počet odpůrců, takže jedna, žádný odpůrce. Já si to kupuju a měním vládnoucí třídu. Moment. Já se ještě podívám, jestli tu akci teda, to umění můžu, jestli to tam je popsané, jestli ji můžu použít, když tam nebudu mít figurku. Jak se to... Počkej, to tady rovnou není. Teď se podívám sem, jestli to bude tady. Tady to je. Tady je umění. G9C. G
9. A, B, jestli tam zase to C nebude. To je, už jsem v H. A, B, C, umění. Přemístěte jednu figurku ze své zásoby mysticismu do své svobodné vůle. No. Tak jinak. Potřebuji tady si přečíst následek. Tady. Následky. Po určitých akcích se objevuje tenhle symbol, následován další akcí, většinou se symbolem pokroku nebo symbolem chaosu. Pokud uvedenou akci provedete, vždy vyhodnete i následek. To vím. Následky se vyhodnocují až po vyhodnocení ostatních účinků akce. To je sice fajn, ale já nevím, jestli to můžu udělat, když tam nemám ty lidi sakra. No jo, já potřebuji dělat umění. To by mi nevadilo, že odsaď nikoho nepřesunu. Protože já chci ten následek. Ještě se podívám do glosáře, ale tam to asi nebude. Prchlík, urbanizace, úroveň. Umění tady není. To by bylo spíš následek tady ještě. Po určitých akcích může být na kartě uveden symbol následku. Většinou jde po pokrok. Tento symbol znamená, to víme, co znamená. Držíte nebo utrpíte chaos. Mezi následky patří město, které jste už postavili, můžete postavit znovu. Jasně. Akci můžete provést, i když vám její následek nic nepřinese. To taky vím. Pamatujte, že bonusové pokroky úrovně 6-7 jsou také následky. Tak já nevím. Tak asi to nemůžu použít. Jak je to u jiných akcí? Nebo můžu? Použiju něco na prázdno a následkem toho to je jako kdybych třeba stavil město, jenže město můžu stavit skoro asi vždycky. Co ještě by bylo tak podobný? Co by mohlo mít následek, tak nějaký řemeslník, který není pro solo. Tak to nevím teda. Já si můžu províst akci, která neudělá to, co má udělat, protože tam není figurka. Tak řekněme, že asi nemůžu. Tak v tom případě já to ale nebudu kupovat. Nebo zase na druhou stranu vám mi to provede ta heuréka. Tu abstrakci, to je taky dobrý. Abstrakce je dobrá. A ta pak bych tady měl ty informace. Já to koupím. Tak já to stejně koupím si, akorát, že to nekoupím kvůli této akci, která by mi to umění dělalo abstrakci, ale koupím to kvůli heuréce a kvůli tady té akci, co mi zvýší potom informace. Takže kupuju, měním vládnoucí třídu, dělám revoluci poklidnou. Musím potlačit všechny odpůrce, žádný tady nejsou, takže nic. A dostanu heuréku, což je abstrakce, takže jedna figurka jde do svobodné vůle. Už tady mám 3 svobodné vůle. Tak a potom můžu začít s akcema. První akce je posunout nebo zvýšit si informace maximálně na 2. Umění a symboly už ovládám. Potom specializace a už můžu umístit 2 stařešiny najednou. Takže už nemusím dělat tady tu blbost, která by mi teď už byla k ničemu úplně. A můžu někam tady, a můžu i nahoru, ale pak bych tam musel dát ještě toho 3. příštím kule. Takže kam pak je dám? Hlavně tady ty heuréky, no, to jsou modlení, no. Dobrý, jaký by mi to pomohlo trošku, ale už to není zase tak úplně důležitý, bych řekl. Takže to mě moc nezajímá. Mě zajímají spíš ty akce. Tady metalurgie na 2, to už mám, tak to mi je k ničemu. Umění, to můžu když tak udělat revoluci a vrátit se sem v případě úplný nouze. Modlení vyvolává chaos nic. Umění chaos nic.
No tady, teďka jsem červený, tohle. Umění nebo abstrakce? To je moje první volba. A tady nahoře, tam je to sice drahý. Jestli na něco mám tady čekat, encefalizace. No zase encefalizaci můžu udělat, když už tady nikoho nemám. To bych si přečetl znovu celý pravidla, jestli to tam někde bude. Takže to nebudu řešit, je asi jenom v obyčejný umění. Stopa na dvojku tu už mám. Energie na čtyřku nebo umění. Na čtyřku jako jednou použít, no asi ne. Za 300 řešiny ještě. A tady máme nic pro solo a encefalizace a nic. Takže jedině tohle podle mě se mi hodí, takže tohle to. Tady jsem, takže další událost je šíření nebo stavění města, nebo těžení teda luxusního kovu, nebo minerálu, nebo materiálu. Tak já se jdu asi šířit. Kam pak bych se někam do bezpečí, se tady už nikam šířit nebudu, tak koukám, bych řekl. No, to vypadá, že tady žádný volný místo, nebo takhle, bezpečný místo není. Takže já půjdu raz, dva, tři sem. Tady může být sice nějaká pohroma, ale až v epoše 3. No to bylo šíření, takže já můžu jít na další událost. Nikde nejsou, kolik jich můžu mít. Maximální počet komponentů na hexu 2, takže tady na tom jednom hexu jsou 2, v pohodě. Nabídka nepotřebuje doplnit, takže další událost. Písně. Oteplování. A zase tohle to, tak to už bych si... Jo, to je něco jiného. Parazitický tenkohlavec. Nemoc přenášená zvířaty to bude. Encefalizace nechci, umění nechci, heuréka je modlení, taky nechci, nebo jako uvidíme. Koukám, že mi tady zbyl po té revoluci ještě tenhle vynález, který do nový vládnoucí třídy nepasuje žádnou stranou, takže ho zázuju opožděně. A já jdu dělat oteplení, takže rozstavím nějaký tohle zase. Co kdybych šel sem a vodu hodil asi sem. Tím to tady ale úplně zabedním, to bych to mohl radši zabednit o kousek dál. Nevadí. Asi v pohodě. Tak a dál tady máme. Zase to se nebude nic dít, nemoc přenášená zvířaty. Ekologická stopa vyšší. Cože? Než imunologie, to je sakra. A sakra. Jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů? Ne. To jsem teďka nechtěl zrovna. To, já to nechci nikdy, ale že polovina stařešinů. Polovina svých měst, žádný nemám. Zaokrouhlujte ve svůj prospěch. Poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň imunologie. Už umím pohřby. Za zničená města umístěte uprchlíky. No, tak to nic. No, aspoň je dobrý, že se mi to tady zvyšilo. No a chci tohleto koupit, asi nechci, to bych se mohl modlit. Umění tady stejně dělat neumím. Mohl bych takhle tady dělat umění. No, zase na druhou stranu. Já stejně tohle kolo bych tam musel dát jednoho. Tak když tam tohle kolo dám dva, který ho tohle jednoho teď utratím, tak to bude úplně na stejno a navíc budu mít tuhle kartu. Takže já si to kupuju za jedna, nula odpůrců, takže za jedna. A přikládám si to sem. Už mám tři duhy. A je to tam aspoň trošku vidět, nebo to musím ještě... Asi už to tam skoro není vidět. Takže já si tady překryju pohřby, nebudu vědět, co umím.
A teď už je to trošinku jenom tak orientačně vidět. Tak to byla událost. A já jdu na akce, takže tady to v solu není, tady je umění, nic tam nemám, nemůžu dělat umění. Nebo možná můžu, nevím, ale nic by to neudělalo. Tak tady můžu si zvýšit na dvojku, takže to mi je taky úplně na nic, to mi dává jenom tu rozmanitost. A potom normálně dáme specializaci, takže ty dva šoupnu zase sem. A potom se můžu šířit nebo vyrábět město. Abych mohl beztrestně vyrobit nějaký jedno město, aby to nebylo vyšší než imunologie a podobně, jak to furt chtějí, aby mě to vraždilo. A nebo se šířit, kam bych se šířil, nebo já něco vyrobím asi, nějaký to město někde. Jestli vůbec můžu. Nějaký zvíře, zvíře, že tohle není vyrábění zvíře, tohle je luxusní kov. To jsou ty diamanty. Takže podíváme se, co já mám, dvojku stopu. Dvojku opály tady, bych mohl vyrobit město. To je metalurgie, na dvojce to chce. Ještě tady mám imunologii na dvojce. Imunologie na dvojce tady, tam ale nejsem nikde. To je nějaký něco za dvojce. Na dvojce. A tam je impact. A navíc je to zakrytý. Tady zlato. To nemůžu, to není luxusní. Vedle jsou diamanty, to je luxusní, ale už potřebuju metalurgii na čtyřce. Takže já vyrobím, aby byla nějaká sranda, jenže tady si vyrobím město a zaplácnu si tím zvíře. A tady je druhý zvíře, když tak. A tady třetí stejného typu, takže to je v pohodě. To si nezaplácnu. Takže já použiju akci těžení vzácných kovů a vyrobím tady z opálů. Díky tomu, že mám metalurgii na dvojce, to vyžaduje. Vyrobím tam město. To vyrobí ten migrant. Ten se přemění na město. A další událost. Počkat. Není tady víc než dva někde? Ne, maximálně dva. Nabídka v pohodě. Takže poslední událost v epoše 1. Varovné výkřiky. Ochladí se chřipka přenášená zvířaty. Je tady duha s polem na migranta, teda na odpůrce. To je vždycky lepší, když tam můžu dát toho odpůrce, než když tam je jenom samotná duha. Eureka, encefalizace na nic, požadavky to nemá žádný. Šíření bych mohl dělat, encefalizace. To je to úplně na nic, ty akce všechny. Pro mě, skoro. Nejvíce mi líbí to místo pro toho odpůrce, ale je mi to stejně k ničemu, protože to není červená karta a nebudu kvůli tomu dělat revoluci. No a když na druhou stranu nebudu. Vůbec bych si to musel kupovat. Takže ochlazení, to nějaká voda zamrzne někde, to se mi nelíbí tamhle. Takže třeba tahle ta voda blízko zamrzne tady, jak jsem to původně roztál. A potom ta chřipka, tady už se začínám jenom mírně bát. Ekologická stopa, dvojka, vyšší než imunologie, už není. Takže se nic neděje. Ale taky se mi nezvyšuje nic. Takže to byly události, kupovat si to nechci, zahazuju. Tak já jdu na akce. Umění nechci dělat. Tady z toho nemůžu nic už použít. Tady použiju vynález, takže já si vynalízám lepidlo. Jsem za tu dobu zapomněl, proč jsem ho vlastně chtěl. Tak stopu na dvojku to už mám, to nepotřebuji. Požadavky 4 energie, což nemám, takže si to nemůžu nechat. Encefalizaci nepotřebuju, ale tady ty akce chci. To je umění a abstrakce. Tak. No a to byl, teďka můžu se šířit nebo zase stavět město. Město radši, ještě bych mohl jedno postavit. Někde nemohl, já na to asi nebudu mít nikde žádný splněný požadavky, jak tak koukám. Nemám, no, takže nemůžu.
Takže já se budu šířit někam. Kam já bych mohl dojít někam sem? Tady je to, ne, tady je to zlý. Tak sem bych mohl. A proč bych tam chodil? Přemýšlím někam sem dozadu. Raz, dva, tři, co nejdál. Třeba jo. Třeba takhle. Víte, nějaký impact je, tak tam nechci. Ačka, raz, dva, tři, co bych šel sem. Tady taky. Ale to je dvojkový, dvojková pohroma, tady už teď žádná nebude. Ale i kdyby byla, tak bych tam stejně šel, tam se mi to líbí víc. Tak, zkontroluju, jestli jsou na jednom hexu maximálně dva objekty, což by mělo být v pohodě. A můžu jít na další událost, což je konec první epochy. Takže všichni hráči utrží chaos, utrpí chaos. Takže jenom já utrpím chaos. Jo, ještě jsem měl tady tu nabídku, ale to už nepotřebuji, protože to bude pryč. To znamená, že my se posuneme tak rychle dopředu v tom vývoji, že se z toho lidi zbláznějí a začnou proti mě zbrojit. Takže já musím vzít jeden chaos, to znamená jednoho člověka odněkať. Takže třeba tohohle novýho. Tady je trojková pohroma, klidně si tady sedí dva. Tohodle, ne, to není chytrý, ale stejně to udělám. No ne, nevadí to. A začne mě tady buzerovat a chce mě svrhnout. Ale má smůlu, mám ještě dvě pole. Nemám. Sakra, to jsou duhy bez obrysu, takže ještě jeden chaos a způsobí mi revoluci. Každopádně už tady mám jenom dvě duhy nepřekrytý, takže si snížím rozmanitost. Moment, já jsem zapomněl na tuhle moji akci. Umění nebo abstrakce, protože to mám tady takhle na straně, tak jsem jel jenom nahoru a už jsem nejel dál. Takže ještě udělám tuhle akci, to, což je jednoduchá. Dělám tu abstrakci, což je tohle. Tak a všechno napraveno. No, takže evoluce nabídky. Tohle to. Ty primitivní věci, to už zvládám levou zadní, to už jde pryč. Musím tam dát něco pořádného, což je hodno mého stavu vyvinutí. Tak tohle to zahodím. A epocha 2. Politika, kultura, průmysl. Tak. Kultura, politika, průmysl. Tady už budou zajímavější věci, ale už člověk, když to na začátku prováhá a neprovede ty encefalizace, abstrakce, abstrakce možná tam jsou, ale ty encefalizace, tak pak už má problém. Si myslím. Tak zatím to nebudu studovat, nebo nad tím strávím další hodinu. Zatím to tady jenom takhle rozložím. A studovat to budu asi tak za 5 sekund. Tak. Vítězný body nic a kartu si ponechám, ale v solu si neponechám. Takže můžu jít na akce. Umění nic. Tady z toho to už mám na dvojici nic, takže já si jdu umisťovat maximálně dva stařešiny. Potřebuji si zvýšit úroveň informací, takže co mi to tady zvýší? Nejdřív se podíváme na heuréky. To je modlení, abstrakce, energie až na pětku. Takže o jedna, no. Abstrakce, abstrakce, což je ekologická stopa na dvojku, tam jsem, to je jenom malý. Na trojku, námořnictví trojka, informace na tři, hele, to chci. No, tam můžu poslat maximálně dva, on tam stačí jeden, ale já si tam posílám dva, protože náhodou na něco budu moct potřebovat stařešinu a pak by mi to nevyšlo. Ne, počkat. No, to
Jo, dobře, dobře, já už jsem to chtěl si udělat blbě. Nechám to takhle. Moment. Ještě si projdu ty reakci, já jsem červený. Tady to bych mohl rovnou zvýšit na trojku. Čemu to je, pro boha? Tady mám heuréku, která mi to zvýší na trojku maximálně. A akci, která mi to taky zvýší maximálně na trojku. To je na prd. A na druhé straně, kdybych byl v politice, tak bych mohl na čtyrku. Taky není úplně blbý. A navíc já tu kartu dokonce chci, takže to pak když tak uvidíme. Tady dole nic, nahoře námořnictví na trojku. A tady bych mohl dělat zvířata nebo kultivovat. To je taky dobrý. A zároveň během toho kultivace bych si zvyšoval ekologickou stopu až na 4. A tady vlastně to samý, akorát že je trošku jinak. Tady to je trošku lepší, že to je jako následek té akce, takže tu dělá vlastně dvě věci najednou. Pro solo nic, 3 úrovně informací a specializace, ne, vynález. Další vynález, to bych dělal 2 vynálezy za sebou. To je zajímavý, to jsem ještě nikdy neměl. No nic. To je zajímavý. Tak k tomu se ještě vrátím. Tady zase na 3 úrovně informací. Taky 3 úrovně informací a solo nic. Vstavění nebo těžení obyčejných kovů. V solu nic. A kultivace a zvětšování ekologické stopy. To všechny ty požadavky tady splňuji a tady je nesplňuji. 4 energie. Tady nesplňuji, nemám zvíře útočný, nebo válečný teda. A to bych mohl zvyšovat energii až na 6, co teda, to je dobrý. To zvíře bych mohl, zase než vyrobím zvíře, než všechno udělám, tak to bude dávno pozdě zase. A tady dole zvyšování stopy na 4. Tady máme zvíře, abstrakce, nic, jo, kultivace, stopa na 3. Zvíře, kultivace, stopa na 3. Kultivace, stopa na 3. Takže tohle se mi líbí, tohle se mi líbí a tohle na to nemám. Abych mohl udělat tohle, musel bych vybrat ještě nějakou jinou kartu, kterou chci. A teďka otázka. Chci radši tohle nebo tohle? To je ta nejhlavnější otázka teďka. Protože, když já si vezmu tohle, tak já nemůžu to tam dát tou fialovou. To bych musel dělat volby. Potlačit odpůrce, sakra, to je komplikovaný. Jsem červený, i ten červený mi trošku pomůže v něčem zatím. Zvýší mi úroveň zbraní, sakra. A tohle, to mi nepomůže k ničemu, protože to není červený. A sakra. Dobře, nechám to takhle. Takže po půl hodině jsem vymyslel, že to nechám tak, jak to bylo. No. Dál. Šířit nebo těžit. Těžit nemůžu, to už jsme si tady zjistili, že na to nemám. Takže se jdu šířit. To koukám, že se taky nikam moc šířit nebudu. Budu. Se budu šířit odsaď. 1, 2, 3. Sem. To je asi taky jediný. Trošku bezpečný, tady s tím měl bych ještě uhnout. A se toho moc bojím. No, tak to by bylo tohle. Pak ještě tato akce na vynálezu lepidlo. Umění nechci, abstrakci chci. Takže abstrakci a událost. Tak máme tady chtonický šamanismus. Otepluje se, spála nemoc. A potom je tady modlitba, encefalizaci nechci, v solu tohle nefunguje.
Abstrakce tu mám, modlitba vyvolá chaos, to nechci. A jako heuréku dostanu encefalizaci, kterou nechci. Požadavky to nemá a stálo by mě to 3 šamany, nebo teda stařešiny, protože to je 2. Z druhé epochy a 1 odpůrce, to je 3. No to stejně nemám, takže můžu udělat oteplení někde. To zase tady udělám oteplení a tu vodu zase pošlu sem. Je to dobrý. A ji můžu poslat buď sem, nebo sem, nebo sem. Takže sem. Tady to překryje železo, který potřebuje metalurgii na trojce a tady by to překrylo cín, který potřebuje metalurgii na dvojce, takže tam už můžu vyrobit rovnou město teď, kdybych na to měl akci. Tak a potom ta spála. Nemoc přenášená lidmi. Urbanizace vyšší než imunologie. Urbanizace 1, imunologie 2, takže nic. Já asi bych měl stavět jako blázen, což teda moc nemůžu. Protože ono, i když mě to takhle potom decimuje těma nemocema, tak mě to ale zároveň posiluje a tím pádem získávám body. No a kupovat si to nemůžu a ani nechci, takže zahazuju. Tak to byla událost. A já můžu dělat umění, nechci. Tady z toho nic nemůžu. Vynález, udělám tenhle ten vynález teda. Akrofonie. No, dá mi to, zvýší mi to úroveň informací maximálně na 3. Musím zahodit něco z epochy 1, nějaký vynález. Požadavky menopauza splňuju. A teď koukám, že jsem to udělal blbě. Já jsem si tady vzal tohleto. A to má požadavky 4 energie. A ty já nemám. Já si to nemůžu vzít. Ne. Tak to jsem měl dávno zahodit. A aspoň 3 jsem neměl házet nahoru. Nevím teda, kolik jsem jich tam díky tomu přesunul. Já myslím, že to bylo takhle nějak. Nebo nebylo. Já se tady podívám do odhozených karet. Protože jednoho jsem tam přesunul z umění. A druhýho s nějakou možná heurékou, doufám. Jestli ne, tak mám pořád jenom 2. Heuréka. Tak asi ne. Tak to je pěkný teda. Tak já už jsem se těšil, jak mi to tak krásně jde. A ono mi to nejde. A sakra. No, takže tohle tady taky nemám. No, to můj mozek je furt blbej. No nic, tak jdeme na tohle. Tohle jsem teda získal. Zvyšuju si informace na abecedu a čísla. Redukovat bych měl kartu z první epochy, žádnou nemám. No a teďka si to sem dám takhle. A je mi to k prdu. No. Je mi to k prdu. Protože tohle už tady mám na trojce, takže to používat nebudu. A já bych potřeboval změnit vládnoucí třídu na fialovou, abych to mohl dát na 4. A používat tu abstrakci. Tentokrát legitimně. No, takže to byl ten vynález šíření nebo město. Já jsem chtěl to město, ale jsem zjistil, že přece už nemůžu nikde. Prčic. Jsem měl jít sem, tady bych mohl vyrobit, postavit město. 3 stopy nemám. Tady jsou 3 stopy, tady 3 stopy to vyžaduje, tady to všechno víc. Tohle není město, to zlato, to je kov. 3 stopy. Hele. No. Ale potřebuji 2. Takový nízký tady není. No, takže to se budu šířit. A já se budu šířit někam, kde budu moc potom stavět. Takže já jdu 1, 2. Můžu tam jít.
Procpu se tam, procpu, nic mi tomu nebrání. Příště tam vyrobím město, ale tak je tam slon, ale tam mi nevadí. Jo. Takže to bylo šíření. A potom můžu zvýšit si to na trojku, což už mám. Tady je akce, která v solu není, což je škoda, ta má jako následek tu abstrakci. Tak jo, doplním nabídku, která sjede dolů. Co nám to tam objevilo? Zvýší nám to energii. Za euréku vyžaduje to ale to neváleční zvíře. A zvýší energii až na pětku akce, to by bylo fajn. Můžu stavět jakýkoliv města nebo černý symboly, to by bylo taky dobrý. A dokonce zvířata, který mi zvýší ekologickou stopu na 3. A ty druhé akce jsou taky dobrý. Nebo zvířata vlastně ne, kultivaci, to je sázet obilí. Zvířata jsou tady. A pak stavění nebo těžení všech černých. A nebo těžení jenom kovů, a to mi zvýší metalurgii na 3. To je dobrá karta. Akorát, že já teďka si zjistím, jestli na jednom hexu nejsou 3 lidi. Což nejsou, takže jdu dál. Orákula. Ochlazení. Erupce Téra, to je pohroma. No a pak tady máme encefalizaci, a jsem se, že už nebudou k ničemu. To druhý v solu není a tady není v solu, modlitba vyvolá chaos. Eureka, modlitba. Takže to stejně si to koupit nemůžu, nemá to žádné požadavky. Takže ochladíme něco někde, tady něco stojí 2. Tam bude zrovna pohroma. Erupce Téra. Já se toho nebojím. Ale počkat, tady jako úplně nepotřebuju být. Já bych potřeboval někudy potom mít možnost, když tak projít dolů, kdyby náhodou. A zamrzne to třeba zase tady. Tam teď budu moc chodit přes vodu, jestli tam vůbec dojdu někdy. Si spíš myslím, že ne. A erupce Téra, dvojková pohroma, kde pak to může být? Tamhle to není, tam je jiná dvojka, erupce Téra tady, ajajaj. Ajajaj. Zabije mi to tohle. A jelikož je to boží zničení, nebo co to je, tak mi to jde jako odpůrce sem, Ježíš, já už tady na něj nemám místo, takže vyvolal násilnou revoluci, Párchant jeden. Ještě podívám pravidel, jenom jak se tomu říká, zničení, myslím. Boží zničení. Boží zásah. A lidský zásah. To je úplně stejný v solu. Oba tyhle typy zásahů vyvolá, šoupnou odpůrce ke mně. Takže oni jsem šoupli, už se sem nevejde, takže mě vyhodili z okna. Já musím potlačit tohohle. A toho potlačím tak, že vemu stařešinu, nemám. Nebo migrant, nebo zničím město. Sakra, moje jediné město. Takže já ho zničím. Z něj vyskočí uprchlík. A tím jsem potlačil odpůrce. No, jenže teďka ta nejspodnější karta, díky tomu, že je to násilná revoluce, se otočí, přesune se sem. No to je úplně zbytečná věc. To tam vidět. No tak to musím přiblížit, tohleto. Co mi to dalo za akce? Dvakrát jednu jedinou akci. Encefalizace. K
kterou vůbec nepotřebuju, protože ji k ničemu už nepotřebuju. V emocích nic nemám, což bych si encefalizací hodil do slovní zásoby. A jsem teda v kultuře. Já musím vyřešit tyhle ty. Ne, oni mi to zničili. Ono mi to sem nepasuje ani jednou stranou, já jsem to chtěl sem, jsem chtěl udělat volby. Ježíši Maria. Archanti. No a tohle to teda heuréku dostanu, hele, já se radši jdu modlit. Já budu radši nábožensky založený tady, protože už mi nic jiného nezbyde, než věřit v Boha. No, tak to byla událost, takže já můžu pokračovat tady. Takže encefalizace nic, specializace, úroveň 3 a já mám jenom 2 figurky. Takže tady musím asi něco strašně chytrýho vymyslet, kam já se pošlu. Buď někam tady dolů, nebo někam tam nahoru. Heuréka tamhle by mi dala i tady abstrakci, takže bych měl 3 figurky. Ale jestli bych měl nějaký akce k něčemu, tady, já jsem bílej, takže tady bych mohl dělat 2x výrobu karty. To bych je převálcoval, možná. To asi zkusím. Požadavky, to má jenom menopauzu, to je v pohodě. A kdybych šel semhle, to je stejný požadavky, stejná heuréka a žádný akce, který můžu použít, no tak to je na prd. Mě to je úplně na prd, i kdyby to bylo z té druhé strany, takže to vůbec nechci tohleto. A tady to bylo dobrý, no. Energie na 6 bych mohl to dát. Ty dobrý. Kolový vozy. Jenže to vyžaduje to zvíře, sakra, Himmel, Hergot, potřebuji vyrábět zvířata. Abych mohl vyrábět zvířata. A ještě bych musel udělat revoluci zpátky tady do červená, do politiky. Ne, do průmyslu teda. A k tomu se asi nedostanu. A kde se tady třeba zvířata by šly? By zase tady šly. Vyrobit. A pak tam to. Proč nic, já nevím, co dřív, málo lidí. Nemůžu tohle udělat, tady nemám taky normální zvíře, sakra. Všechno něco potřebuje, to v životě neudělám. Dělám to takhle a hotovo. Jsem zvědavý, jestli mi to k něčemu někdy bude, ale uvidíme. Tak, pokračuju dál. Umění nebo šíření. Teďka už tady mám člověka, umění bych dal nahoru. Do stařešin bych měl dalšího, ale... Když ho tady mám, tak mi dává bod. Mám 3, 4, 5, 6. Ještě potřebuji 7. Abych tady měl splněno. A když si ho odsaď vemu, tak jedině dalším modlením si ho tam můžu vrátit. Což nevím, jak často se mi stane. Ale teďka ho potřebuji tady, takže já se modlím. Tak a dál už tady nic nemám, takže zkontrolujeme, to nemusím kontrolovat, tohle taky nemusím obnovovat, nic se tam neměnilo, takže jdu na další událost. Palácové přezbrojení. Přerozdělení, já jsem si říkal, že nějaký palcátový přezbrojení by bylo lepší. Takže máme tady krizi, pak znečištění, kanalizaci vymysleli už, jo. A Eureka mi nic, dvojku, co to je. Požadavky nic. Takže bych si to mohl koupit, takže mě začínají zajímat akce. Tohle je domestikace zvířat, vyrábění nebo těžení normální všech kovů. No a tady zvýší mi to námořnictví, můžu se modlit, vyvolá chaos. Což chápu, že modlení vyvolává chaos. Ale docela se mi to líbí. Tak vyřešíme krizi. Pokud se kostka... Aha, občanská válka. Pokud je to v prostředku nebo nahoře, myslím,
Jde o občanskou válku, jo. To tam je. Takže občanská válka, pokud je počet vašich odpůrců žádnej, a mám tři duhy, větší nebo roveň vaší rozmanitosti, utrpíte dvakrát chaos. Což není, ale... Takže asi nedostanu ani ten bonus, co tady je. Čeká, kde to bylo? Musím vzpomínat. V přípravě to bylo, myslím. Pokud vás postihne znečištění nebo hladomor, zvyšte o jeden stupeň úroveň své energie, respektive ekologické stopy. Po hladomoru nebo nemoci dojde k vyvolání chaosu. Tak, teď to nechápu. Tady to píše, že to vyvolá dvakrát chaos. Ono se mi to nestalo, takže vůbec nic se neděje. Ale tady píšou, že to vyvolá dvakrát chaos. A tam píšou, že to vyvolá ještě jeden chaos. Takže jako tři. Nebo jenom jeden, tamten. A tyhle dva ne. No, nestalo se mi to, tak to nemusím řešit. No. Kanalizační znečištění. Jo, počkat, to bylo znečištění. To nebyla občanská válka. Tadle je mimo. Počkat, najdu si tady rybu. Tady to budu řešit. Kde je zase? Tady. Pokud je vaše urbanizace 0, vyšší než vaše úroveň energie, 3, takže nic, utrpíte jeden chaos. A tak dále, a tak dále. No takže otázka je furt stejná. Utrpím jeden chaos a plus to, co je v těch pravidlech, a nebo jenom to, co je v těch pravidlech. Což by tam asi nepsali, když tady je taky jeden chaos. Takže asi plus. Tak dobře, no, takže ono se mi neděje ani jedno, takže nic. Takové složitosti, a přitom mi to nic nedělá. Jenže teď je horší rozhodování, protože já chci tamhle tu kartu, ale zároveň chci tuhle tu kartu. Protože budu moct... Jenže Heureka mi nic nedá. Budu moct sice domestikovat zvířata a stavět všechno černý. Což je fajn, protože tady ty zvířata jsou potřeba. Ale zvířata tam jsou všude možně. Takže já to nechci. Bych chtěl, jste mohl si vzít tu kartu. Tak jdu na akce. Akce, encefalizace, nic. Vynález. Vyrábím si vynález, což je... Jsou deskové hry. A dostanu abstrakci. Požadavky splňuju, vidím to. A hlavně já jsem bílej. Takže tady můžu dělat ještě jeden vynález, kdybych tam měl stařešiny. A to je všechno, protože tohle už na trojce mám. Takže já si to sem dávám. Dostávám abstrakci. Tak a můžu teďka dělat umění, nemůžu, protože tady nic není. Šířit se můžu, a někam se šířit budu. Kam pak bych se podíval? Jsem se rozběhl tamhle dolů, jenže tady jsou vody, přesto nepřejdu. Tady se moc... Tady je nějak prázdno. Tam jsem se bál, tady je pohroma jedničková, ta už tam nepřijde. Tak já půjdu takhle sem. To mi úplně jako dobrý nepřipadá. Já půjdu radši... Tady je taky voda. Raz, dva, tři, sem půjdu. A raz, dva, sem půjdu. Tady je ropa, ta by se mohla hodit někdy. Není nás tam moc, není. Takže to bylo šíření.
A tady mám teda tu akci, no zvýší si to na 3 sakra, proč to není navíc. A ještě můžu vyrábět kartu, nemůžu, není tam žádný stařešina. Doufám, že mi to někdy k něčemu bude. Takže doplním nabídku. Co pak tam máme? Hrnčícký kruh, Eureka Nanda, stopu na dvojku, super. Požadavky to má 4 energie, taky super, nesplňuju. Takže zatím všechno, co je na prd. A zvyšujeme tu energii. Já potřebuji tu energii někde. Tady to Eureka mi zvýší energii. Tohle mi zvýší energii, ale to bych si chtěl taky nechat rovnou. A jak to jinak zvýším? Sakra. No, jdeme dál. Poslední z epochy 2. Co to je? Satrapie. Tak, otepluje se. Nemoc přenášená zvířaty. A nemá to moji barvu, takže vůbec na to nechci koukat. Ale Heuréka mě nemusí zajímat, protože si to nemůžu koupit, nemám stařešiny. Takže se otepluje, nějaký led zmizí, takže zase tenhle ten můj oblíbený led. Bohužel ho budu muset dát někam, kam nechci, tu vodu. Asi sem. Je to takový neúrodný. A potom morskotu. Ekologická stopa vyšší než imunologie není, takže nic. Takže tady z toho už dál nic zahazuju a můžu jít na akce. A akce, encefalizace nic, takže tady mám specializace, maximálně 3 stařešiny přesunout na jednou. Takže krucina, stopu, potřebuji stopu na trojku, jenom díky Heuréce. To by se mi hodilo i kvůli těmhle akcím. Zvířata a rostliny, kultivace. Jo, já nemám to zvíře. Ono to má akci, že to může vyrábět zvířata a potřebuje to zvíře. Sákra, tak to nechci vůbec. Potřebuji něco na akci, aby mi vyrobilo zvíře. Kde to najdu? Okamžitě mi to najdete. Tady nikde? Nemůžu to tady nikde? Já nemůžu. Já potřebuji zvířata. Tamhle nahoře. Jenže tam mám poslat všechny 3, jo. Takovouhle vopičárnu. Jenom kvůli tomu, abych mohl vyrobit zvíře. No, nic jiného mi asi nezbyde, to než to udělat takhle. Já to ale nechci dělat takhle, já si chci třeba koupit tu kartu z základu. Což si stejně nekoupím, oni jsou drahý, stojí 2. A navíc teď už budou stát 3. Takže je úplně jedno. Já mám pocit, že jsem nějak pozadu o 3 kola. Všechno potřebuju, na nic nemám. Tak takhle to udělám. To bylo specializace. Potom šířit nebo umění, takže šířit. Šířit se budu. 1, 2, 3. Tamhle hexu jsou 2. 2, 2, 2, dobrý. A potom můžu zase vyrábět kartu. A hele. To je zajímavý, to mi nedošlo. Že v jednom kole tam můžu dát ty stařešiny a tady tou akcí to hned použít. To je zajímavé. Tak to mi pomůže. No to je paráda, to se mi líbí. Doufám, že to není v pravidlech něco, jako že ty stařešinové jsou unavený a fungují až od dalšího kola. Stavby z nepálených cihel. Eureka mi dá abstrakci, zahodit kartu jedničkou, nemám, jedničkou, jo. Požadavky splňuji, takže si to můžu nechat. A já jsem bílej, takže to bude takhle obráceně a budu moct dělat abstrakci do Aleluja a domestikovat zvířata, kterými budou zvyšovat ekologickou stopu na dvojku, kterou už stejně mám, takže mi zvyšovat nebudou. Takže Heuréka je abstrakce. Potřeba ty informace zvýšit navíc, abych mohl povíc lidech to tam házet. Když teďka můžu vyrábět 2 karty najednou, tak
No a to je vlastně všechno. To sem přidám. Paráda. Tak to s kontrolou lidí, ty už jsem kontroloval před chvílí, mělo by to být v pohodě. Doplním nabídku, co pak nám tam přibylo. Liněné sípky, zase Heureka dá abstrakci, požadavky, menopauza splňuju. Mohl bych vyrábět zvířata, no. Vyrábět zvířata, postavit město na určitým zvířeti, no. Nebo jak to mám říct. Ale je to lepší, protože bych mohl dělat kultivaci rostliny. To by mi zvyšovalo ekologickou stopu až na 4. Tady to mi zvyšuje na 2. Ale kvůli tomu tam nebudu zase posílat 3 stařešiny. Takže další událost. A to je konec epochy 2. Takže utrpím chaos. Někdo se tady z migrantů zblázní. Kdo by to asi tak mohl být? Někdo, kdo je tam někde v ohrožení. Tady, ve třetí kapitole, může přijít nějaká pohroma, tak radši ať je z něj odpůrce. Klesne mi rozmanitost na 2 duhy. No a evoluce nabídky. Ne, ono mi to zmizí, teď když jsem si to tady vyhlídl. Ale bude tam zase něco lepšího. Tohle je taková otravná práce. Tohle vyměňování 3 balíčků epoch. Tohle to zahodím. Takže epocha 3 už se připravuje. To máme kulturu, politiku a průmysl. No, tady už jsou pokročilejší věci. Tady vynaleznu seno dokonce. Tak uvidím, co mi tady bude chybět za požadavky. Tady mi budou chybět města, zvířata a tak. Jediné město, co jsem se zmohl, to mi bylo zbořeno. A dál jsem se navíc nezmohl, no. Tak. Zhazujeme a pokračujeme. Encefalizace, nic tady, specializace. Se jdu specializovat 3. Tak na co? Tak tady bude prohlídka. Já jsem bílej. Tady budou dobrý heuréky už snad. Zvyšuje to. Čekaj, já bych chtěl radši ty bílé karty. Abstrakce by mi zůstala, jak stejně můžu udělat už jenom 2x. A to je všechno, co by mi z toho. Parlament. Já bych mohl posunout tady tu filozofickou kostku. Když ji posunu o 2 jedním směrem, tak ten to daný počítadlo zruším a nebude se počítat do výhry. Takže by to bylo jednodušší. Ale to mi tady asi 2x nepřijde. Teda. Ale mohl bych to zkusit. A dá mi to něco. Modlení, který vyvolá něco, co v soulu nejde, no. Podle mě... No to by asi šlo použít. Já se nechci modlit. Vlastně chci. Bych sem dostal 2 body. Ještě tady ty 2. No tak... Ale... Počkat, kde jsem to byl? Tady. Tady jsou potom akce. Kultivace zvyšuje to ekologickou stopu, přidá metalurgii. Ale potřebuji mít už město s nějakým kovem, což nemám. No jo, já nemám města. Já potřebuji něco, co staví města. Zvířata už tady nějak jako vymyslím, ale co města? Tady nic nestaví město. Tohle stojí zase 3. A nechci, aby to stálo 3. Já chci aspoň 2 karty.
Nebo nechci. Nemám změnit vládnoucí třídu. To bych zase o tohle přišel. O to druhé stavění. A kdybych to změnil na fialovou, na politiku, tak bych to mohl otočit a používat. A tam bude něco jiného zase. No, tam jsou akce, které vůbec v Soulu nepoužiju. No takže já nevím teda. Ideálně já bych potřeboval všechno. Hrozně moc bych toho potřeboval. Úplně nejdůležitější je tohleto. Tím můžu stavět města. Se taky může stavět město, zvyšuje to něco. A vždycky tam, kde jsem já, tam nic nemám. Pořádnýho. Tak já pošlu ty tři tady na královskou cestu. To z těch všech akcí nahoře budu mít jenom stavění měst černých, všech. To se není úplně tak blbý, no. Což je lepší tohleto. To by mi i zvyšovalo metalurgii až na 5. To je super. Jenže to vyžaduje kov. Bez té akce, co tady chci, ten kov nevyrobím. Hleda, že bych ho našel v nějaký události, tu akci. No počkáte, já nemůžu ani tohle, to vyžaduje 3 stopy. Tohle nemůžu, to vyžaduje město. Tohle nemůžu. Aha, takže já můžu jenom tyhle dvě, no tak to můžu rozhodnout rovnou takhle. No je to. A nemusím nad ničím přemýšlet. Stačí se podívat na požadavky a je to vyřešený. Takže třeba takhle. Tak potom šíření nebo umění. Takže šíření. No, už se to skoro nemám kam šířit. Chtěl jsem dolů. Raz, dva, tři. Ne, tady nějaká pohroma bude. To tady vypadá, kdyby se to někdy, kdyby to zamrzlo. A já jdu sem. Raz, dva, tak. No a teďka pokračuju tady těma akcema, takže abstrakce, anebo vyrobím zvíře. Já jdu asi na to zvíře. Co to tady potřebovalo ty zvířata? To potřebovalo minulý kolo, minulou nabídku, teď to tady nic zase nechce. Ježíš Maria. Ale ono to bude potom možná něco potřebovat. Ale to vždycky už budu mít čas to udělat. A nevím, jestli si mám toho člověka posouvat nahoru, ještě si to vůbec využiju. Totiž myslím, že skoro ne. Kdybych radši vyrobil to zvíře, který sice teď nepotřebuji, ale možná ho budu potřebovat. Takže já jdu na zvíře. Takže nějaký člověk vyrobí nějaký zvíře, někde tamhle vzadu. A tady zrovna se mi úplně nechce. Ale chce. Tady vyrobím něco. Složitý zvíře. Váleční. Tak to byla tato akce. Zvýšila byste mi jako logická stopa, ale maximálně na dvojku, takže nic. Potom můžu vyrobit kartu. Takže já vyrobím nějaký nápad. Ten nebo ten. V obě si můžu nechat. Eureky. Dobrý, dá mi to nějaký akce, dáme mi to dá ne, to není modlení, moment, to je nějaký jiný sitek. To je ústava, to není pro solo. Takže tohle, jo, to druhý je modlení. Tohle je abstrakce. Modlení nebo abstrakce. No je to úplně jedno.
Hlavně ta heuréka. No, mohl jsem zase tamhle. Tu energii jsem říkal, to seno třeba. Tady je takových možností, já jsem tohle to teda. Tohle. Nebeská navigace. Heuréka mi zvýší námořnictví, musel bych zahodit kartu ze staré epochy, z jedničky. Požadavky splňuju. A budu mít k dispozici abstrakci, to je jediné, co z toho budu moc dělat. Takže nic moc, ale aspoň mi to zvyšuje námořnictví na čluny. Už jenom neplavu, už umím na člunek, takže přes jeden modrý bod se dostanu. Nesmím na něm zastavit. No, to je asi tak všechno, co jsem... Jo, počkat, já to mám dávat... Ne takhle, ale... Takhle. Nejnovější nahoru. Což znamená, že teďka ještě můžu hrát... Tyhle měly být teda obráceně, ale tam to nemá vliv. Ale tohle teď má vliv, že jsem jí sem dal jako nejnovější a teď ji můžu ještě hrát. Což je abstrakce. Takže jedna abstrakce. Tak, nabídku doplním. To se samá abstrakce tady. Nebo samá druhá. No tady je v jiný vládnoucí třídě taky. Dobře, tak nejsou někde tři. Máme jsou dva, už jsem se lék. Vypadá, že nejsou. Tak můžu jít na další událost. Zoroastriánští porodci. Proroci, ne porodci. Eureka, můžu se modlit, požadavky žádný. Tady mám krát modlení. A tady mám taky jenom modlení. To je sama, tam se můžu jenom modlit všude. Eureka i akce nahoře dole, který můžu použít, je všechno modlení. A je tam krize a encefalitida. Krize, to je tohleto, takže to vyvolá občanskou válku, pokud je počet vašich odpůrců větší nebo roven rozmanitosti. Mám rozmanitost 2, odpůrci jsou 1. Takže se to nestane. A encefalitida, pokud je vaše ekologická stopa vyšší než imunologie, není 2-2. Takže nic z těch akcí se nestalo a jde to pryč. A já si tady můžu zase řešit ty moje akce. Takže mozky nic. Umístění maximálně 3 stařešinů v jednom tahu. Takže 3 už někam vyrážejí. A teďka kam? Si tady můžu koupit jakoukoliv kartu za chvíli. Já potřebuji tu energii zvyšovat a všechno. Nemůžu tady takhle blbnout. Máme tu cestu královskou. Já vím, že bych to sice nesplnil ty požadavky nebo stopu, že bych si nejdřív vyřešil. Tak já bych ty dva poslal sem. A jednoho sem. Asi takhle bych to udělal. Musím trochu na tu heuréku hrát, než jenom chtít ty akce, protože... Nebo karty, které si můžu nechat, jinak se nikam nehnu. No tady nic mi ty informace už nepotřebuju zvyšovat. Jako bylo by to dobrý, ale zase úplně... Nejdůležitější to není. Tohle by mi asi zvýšilo energii, no. Já nevím. Co tady vyžaduje energii? Nic. Tak kašlu na energii. Nechám to takhle. Tak to byla specializace, potom šíření. Kam bych se rozšířil? Tam jsem vyrobil to město. Co kdybych... Zvíře bych mohl další ještě vyrobit. To bylo jaký? Váleční, tak to druhý.
někde tady. To potom můžu vyrobit třeba, ale já půjdu sem. Ne, tam je to úplně zbytečný. Když město může být jenom na jednom hexu. Já už můžu přes tu jednu vodu, to bych se mohl vydat někam sem dolů. Raz, dva, tři. Pořád jenom o tři můžu chodit, to je trapárna. Jsem úplně nevyvinutej. Tak asi tak. Tak a potom tyhle druhé akce, takže vyrobení nápadu, vynález. Když si vemu tohle, tak posunu tady kostičku a nevím, jestli mi to vůbec někdy k něčemu bude. Když si vemu tohle, tak zvýším ekologickou stopu, což mě bude spíš vraždit, ale taky mě to může posílit potom, po tom vyvraždění. Takže si vemu tohle. Terasová pole. A nebo si to nevemu? Vemu si to. A nebo si to nevemu? Když ono by to, kdybych si to mohl potom vzít, tak by mi to zvyšovalo stopu až na šestku. Sakra dobrý. Jenže na to potřebuju zasadit palmu nějakou. A tady nemám kultivaci. Moment, tady je kultivace. Aha, tak to se mě udělá jinak. Tak já si beru tohle. Takže parlament si beru. Eureka, posuneme filozofii. Splňuju požadavky, jak si to můžu vzít. Můžu dělat maximálně modlení. Což je dobrý, teď jsem, to se mi bude hodit docela. Jednou. Si to mám dát nejvýš. Moment. A já už mám 4 karty. A to nejde, protože mám jenom úroveň informací 3. Takže jednu musím zahodit. Zahodím nějakou, která mi je úplně k prdu. Což je tadle. I z druhé strany, ano. To je druhá akce, je buď. Moment. Jo, dobrý. Já jsem tady myslel, že to můžu toto město tu kultivaci dělat a nemůžu. Můžu dělat jenom domestikaci. Takže abstrakci dělat nechci, protože se chci modlit. A zvíře vyrobit chci. Takže nějaký druhý zvíře, tohle bylo válečný, takže já chci to s tím zaměřovačem, to není válečný. Někde, kde je ideálně samo tady. Takže tenhle migrant ho vyrobí. Asi by mohl. Tak už mám oba typy zvířat. A poslední akce je modlení a vyvolá to nějakou akci, která není v soulu. Takže já se modlím takhle a tady ho nechám, dělá mi tady bod. Ne, že by mě to nějak zachránilo, ale uvidíme. Tak. Posunu tohle dolů i s tím stařešinou, takže už to má levnější. Co pak tam máme? Eureka modlení. Požadavky, 2 úrovně informací a dá mi to abstrakci nebo nic. No, celkem na prd. No, takže na jednom hexu můžu být furt 2. Jsem sakra. Je to těsný, ale všude jsou 2. Takže další událost. Taoistická harmonie. Zalesnění a žlutá zimnice. A můžu se šířit nebo modlit, to mě moc nezajímá. A modlit a vyvolá abstrakci, to mě taky nezajímá. Eureka, jaké modlení, tady samý modlení všude. Takže to nechci, ani kdybych si to mohl koupit. Mám na to, stejně na to nemám. Takže zalesnění, nějaká poušť se změní. Je jenom zvíře, tohle. Řepka.
nějaký zvíře, tak tady to. A prales dám třeba sem. Tak. Žlutá zimnice teď už možná. Nemoc přenášená lidmi. Urbanizace vyšší než imunologie. 2-2. Není vyšší. Takže furt nic. Tak, zázuju. Kupovat si to nechci. No a můžu dělat akce. Takže specializace. Můžu maximálně 3 přesunout někam. Chci tohleto seno? Nechci. Co jsem tady vymýšlel s tím senem? Jo, tohle, že by mi to dávalo tyhle ty akce na kultivaci a zvyšovalo mi to stopu. To chci. Požaduje to jakýkoliv město. To mám dobrý. Tady si přidám jednoho, aby jsem si to mohl vzít, kdybych chtěl. A tohle ještě taky někam asi dám. Nebo nedám. Tohle by mi mohlo přidat jednu úroveň informací. Nevím, jestli k něčemu mi to bude. Sem bych mohl jít. Metalurgie zvýšená heurékou. Zkusím to takhle. Mám tady vyčištěno, to jsem ještě nikdy neměl. Uvidím, jakou to bude mít nevýhodu. Já je tam stejně za chvíli zase hodím. Tak potom šíření nebo umění. Takže šíření. Je to asi jedno teďka, nebo já půjdu tady sem, 1, 2, 3. Aha. A potom tady ty moje speciální akce. Takže výroba vynálezů. Tady bych nesplňoval tu stopu na trojce, takže já chci tohle. Seno. Eureka mi zvýší energii o 1, požadavky jakýkoliv město splňuju a budu moct vyrábět zvířata, což teď můžu, ale kultivaci, což nemůžu teď. A bude mi to každá kultivace zvyšovat energetickou stopu. Takže eureka, konečně si tady něco zvyšuju, pálená keramika. Takže můžu chodit o 4, což teďka moc se mi nechce, už ani nemusím. Redukovat kartu z první epochy nepotřebuju. Teda potřebuju, ale nemůžu. Žádnou nemám. Můžu mít 3 karty, jednu musím zahodit, což nebude problém, protože něco se mi tady nehodí. Stavění rozhodně chci. Zvířata abstrakce nepotřebuju, protože zvířata můžu dělat tady a abstrakci dělat nepotřebuji. Takže tohle zahazuju. Tohle si dávám nejvejš. Tak a pokračuju. Tady můžu se modlit. Přesunu tohle sem. Přidal by mi bod. Počkat, když tohle zvýším na 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sakra, to je málo. Já myslím, že tamhle ty mi už stačí. A nebo ne, radši nebudu to dělat. A poslední akce je buď domestikace nebo kultivace, takže já chci kultivaci. Potřebuji vyrobit tady nějaký strom, abych mohl dělat tohle. Abych si to mohl nechat, tady je nějaký strom. Tady je pšenice, hrách olivy. Tam je to takový bezpečný, to vypadá. Tak tam udělám město. Tak. A kultivace mi zvyšuje ekologickou stopu až na 6. Umím zemědělství žďářením a navíc se můžu šířit mezi hexy poušť anebo jiný hex neobyvatelný. Takže třeba tudy bych mohl. A nebo takhle bych mohl okolo. No. To bylo asi tak všechno, co jsem tady předvedl.
Doplním nabídku. Lékařství nám tady vzniklo. Eureka zvýší imunologii na 4. Maximálně požaduje jakýkoliv město. A co to umí? Zvyšovat imunologii až na 8. Což je o 2. Tady to skáče nějak víc. A na druhé straně zvyšovat na 6. No, taky dobrá karta. Takže já můžu jít tady teďka. Maximum komponentů na Hexu jsou 3. Což nevím, jestli ani někde nastalo. Vypadá, že ne, ale mohlo by a bylo by to v pohodě. Takže další událost. Daň z ohniště. Co to je? Tak krize a nějaká pohroma, zemětřesení v Shenzi. Zvýšila by se mi úroveň námořnictví. Tohle v solu nic. Šíření nepotřebuju v solu nic. Tak. Akorát ta heuréka by se mi hodila. Krize. To je ta filozofie, takže občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců jeden větší nebo roven rozmanitosti, není. Takže se to nestala. A zemětřesení v Shenzi jsem někde viděl. 3. Tady. Zemětřesení v Shenzi. Tady nikdo není, ani město, nic. Jo. A teď mám takový pocit, že jsem nedávno něco jsem tady rozmrazoval, nebo něco takového dělal. A nezničil jsem tím město. Tady. Oteplování. Mám nějaký, nevím teda, jestli to mělo vliv. Město mám jenom na ledu a na poušti, takže asi to stejně nemělo vliv. No. Uvidíme potom. Takže zemětřesení nic neudělalo a kartu bych si musel koupit za 3 plus 4. To bych mohl dokonce. Zvedlo by mi toto. Jenže bych tady přišel o 4 lidi, což nechci, protože teďka chci vyrábět tohle. Chci to vyrábět. Chci. Nebo nechci, už vlastně zase. Královská cesta, zvýší mi energii. Aha, chci tady vyrábět. To se mi za jedno námořnictví nevyplatí. Asi, možná. A navíc bych musel udělat revoluci, což nechci. Tak jdeme na akce. Encefalizace. Někoho, někam ho pošlu. Vypadá to, že je tady opravdu navíc. Takže já bych příště mohl opravdu udělat to modlení. Kam já ho pošlu. To asi úplně jedno. Můžu možná poslat i sem. Nevím, zase já když ho tam pošlu, tak až ho tam teď nedostanu jen tak jednoduše. Takže bych vlastně neměl posílat tam, kam ho nechci úplně dávat. Sakra. Že bych ho opravdu nikam nedal. Asi opravdu ne. Co budu chtít do budoucna potom? Tady to lékařství se mi líbí, tam bych ho možná mohl dát, připravit. Uvidíme. To by mohlo být dobrý. Nevím. Ale tohle je taky dobrý. Nebo dobrý, jako zvýší mi to námořnictví o 1. A potom ještě na 3 bych to mohl jednou použít a pak už mi to bude k ničemu. Já to možná dám sem, kdyby se naskytla ta možnost, že bych to náhodou tady chtěl a byl ještě bílej, zkusím to takhle. Nebo bych to takhle nemusel dělat a mohl bych si použít vyrobení
nápadu nebo vynálezu. Takže já teďka vyrobím tohleto. Já tady mám už ty olivy, takže splňuju požadavky. Takže já si to asi vemu. Budu muset zázovat nějakou kartu. Což by neměl být úplný problém, takže já si tohleto vyrábím, místo abych tam posílal toho zbytečného jednoho. Terasová pole. Eureka mi zvýší stopu, redukuju kartu, kterou nemám, požadavky splňuju, zasazenou nějakou rostlinu, město, a budu moct dělat kultivaci anebo zvyšovat ekologickou stopu. Kdybych byl fialový, tak bych dělal jenom kultivaci a ta by mi automaticky zvyšovala v jednom kole tu stopu. Takže Eureka na 4 stopu, maximálně na 4, úhorové zemědělství. Jsou slova žďáření a úhorové. Já znám slova jako žhář a únor, ale je takovýhle opaky. Tak, redukuju kartu z jedničky, nemám žádnou. Požadavky splněný, takže si to beru. Dávám to nejvejš a jednu musím zahodit. Sakra, už bych si jaký mohl zvýšit ty informace, abych mohl mít víc karet, protože začíná to být kritický, tady už se nebudu moc modlit. Což jsem si schovával. Ale tady tu kartu. Jo. Takže já tuhle tu vůbec nepotřebuju. Protože už mám tuhle, to je podobný. To jsem nemusel dělat. Zvýšil jsem si tu stopu o 1, no. To je úplně na nic. Proč jsem to udělal? Pane bože, to byla úplná blbost. A ještě kvůli tomu stavím to, tamhle ty, sázím ty olivy. To je úplná kravina. No jo. A takže bych to... No ale to už je pozdě. Už je tam mám přidělený. No není to pozdě. Počkat, já to neudělám. Já to neudělám. Já si je tady nechám hezky. To byl jenom takový malý renonc, ale udělám tady tu královskou cestu, to bude ještě blbější. Tak. Takže znova. Královská cesta. Zvýší mi to energii max na 5, redukce nic, požadavky 3 stopy mám, takže si to beru. Takže energii mi to zvýší. Můžu se šířit mezi led nebo neobjevitelný. Mezi ledem a čímkoliv. Nevím, proč je to tady napsané tak složitě. A požadavky jsem splnil, takže si to beru. A můžu teďka stavět všechno černý. To je vlastně všechno. Můžu stavět všechno černý. A teďka já zahodím to modlení. Myslím si, že tím jsem se okrat minimálně o jeden bod, protože jsem mohl... A já už minule jsem se tak rozhodl, že to nechci, no tak... Uvidíme. 5, 10, 11, 12. Jeden bod mi bude chybět někde určitě. Jich bude chybět o trošku víc, bych řekl, ale uvidíme. Takže to bylo tohle. Teďka. Šířit nebo umění. Šířit. Mám jednoho šířitele. Kam se pošlu? Já se pošlu... Mám se posílat sem dolů, tady nic není. Nemám zůstat radši dámhle někde nahoře, v civilizaci. A raz, dva, tři, sem si vlezu, tady už jsem kolikrát byl, tak se mi líbilo. Uvidíme, nechám to tak. No a pak jdu na své akce, takže zase můžu vyrobit kartu, takže tohle mi je na nic, to nechci, takže sem. Tohle to vyrobím, ať je to, co je to. Já tady se mi líbilo tohle, že to zvyšuje, ale to bych musel změnit vládnoucí třídu, to se mi taky vůbec nechce. Takže to mám jenom kvůli metalurgii. Ale pořád je lepší tu metalurgii zvýšit eurékou, že to je tavení železa. Eurekou si zvýším metalurgii, redukce jedné karty nemusím.
požadavky mi nemusí dělat starosti, protože já tu kartu nechci. No a to je vlastně všechno, protože ona není bílá, takže já ji stejně nemůžu mít. Takže já si zvýším tohle, doba bronzová. A zahazuju. Tak. A potom zvíře nebo kultivace. Chci dělat kultivaci. Takže někde nějaký zvíře vyrobím. Někde, kde nikomu nebude vadit. Tady je zebra. Tady třeba bůvola. Tak. Ne, počkat. Já nechci zvíře, já chci nějakou rostlinu tady, ale tam nechci. Tady včelí vosk udělám. To je taková aladinová lampa, to je taky speciální surovina, která tady někde může být využita. Zrovna na té kartě, kterou jsem teďka odhodil, to chtělo. Tak. A díky tomu ty kultivaci si zvýším stopu maximálně na 6, takže teď jsem v tom úhorovém zemědělství. A poslední akce, to je ta nová, stavět město kdekoliv na černý surovině. Já už mám asi všechno, ne? Ne, já nemám ještě luxusní město, mám takový pocit, jsem... Nebo jo, tady mám ještě furt... Jo, nemám, to není město. Já mám akorát zvířata, olivy, včelí vosk, zvíře. Takže já někde vyrobím asi tady. To stojí jenom dvě metalurgie, opály. Tam už jsem ho jednou měl. To tam zdecimovalo trochu. Jsem se tady rozjel, tak mě to zabije. Ale aspoň mě to taky posílí. No, to bylo všechno. Takže doplníme nabídku, kterou jsem tady docela vyžral. Máme tady dvě nové věci. Holipská falanga, foukání skla. Eureka 3. Metalurgie k ničemu. Není to bílý, to taky není bílý. Eureka 5. Energie taky k ničemu. Tak leda asi bude... Brzo na čase změnit. Já nechci měnit vládnoucí třídu. Možná se mě to ptát nebude, protože stačí jeden odpůrce a nazdar. Takže tady to musím ještě na 6 to můžu hodit. Touhle akcí. Pak bych přišel právě o to stavění na jakýmkoliv černým zdroji, ale to už můžu změnit vládnoucí třídu. Tak a můžeme kolik... Maximum komponentů 4 na hexu. Mám někde 4, jenom tak pro zajímavost. 2. Tady 1, 2. To už mě neohrozí. Tak poslední. Z třetí epochy univerzita. A podívejme se. Eureka mi zvýší informace, konečně. Ochladí se, zničí mi to město, musím na to pamatovat. A malá doba ledová, zase ta lepka. Což není lepka, ale hlava. Hladomor, mám dojem. On vypadá tak po hůble, ta huba. Tady ty akce, akorát tady mám volby knihovna. Knihovnu, zvýšilo by mi to metalurgii na 4, to je moc drahý, to dělat nebudu. Ani to nechci, ani si to nemůžu koupit. A tady je taky knihovna. Abstrakce, takže úplně na nic. Ale ta eureka by byla dobrá. Můžu jenom tak snít. Takže se ochlazuje. Zamrzne voda a to je špatný. To je blbý a to bude masakr. Kvůli takový maličkosti, že něco někde zamrzlo. Proč já jsem to zvíře vyráběl tamhle v tom ledu? Takhle blbě. Co to bylo za zvíře váleční? Jsem mohl vyrobit tady. Byly by pak všechny v poušti, takže bych neměl dvě možnosti, kde mě to zničí, ale jenom jednu. Sakra, jsem taky mohl vymyslet tohleto. No takže se někde otepluje. Ne, zamrzá teda. Něco. Třeba tohle.
zničí mi to město, že je to povinný. Ten migrant, který z toho vyskočí, se tak vyděsí, že mě půjde svrhnout vládu. Už se sem nevejde, takže ho spotřebuju. Tohle musím potlačit, takže musím zaplatit stařešinu. Tak, tady se mi hodí. I na kartě, kterou nechci. Stařešinu nebo město bych musel zničit. A kdybych tohle dvě neměl, tak potom migranta. Takže toho jsem vyřešil. No a násilná revoluce znamená, že vemu spodní kartu, otočím ji a jsem červený. Takhle. Tak mám tři rozmanitosti. Mám tady nějaký nový akce, mám tady akorát umění. Tady ty jsou furt zbytečný. Úroveň na dva to už dávno mám, ale jinak nic. No. A teď tohle. Musím otočit. A který tam nepasujou, tak ty musím zahodit. Jediná je červená, ale aspoň dobrá. Je to kultivace, která mi zvyšuje tu stopu na šestku, takže se tam stejně dostanu. Právě dobrý, že tady to zvyšuje na šestku a tady taky úplně stejná akce. Tak. To bylo ochlazení a teďka zase tady ten hladomor. Teďka už to na mě padne, ten hladomor, ano. Pokud je vaše urbanizace vyšší 4 než ekologická stopa, hele, není. Tak nic, přišel bych od polovinu města, ježišmarja. Tak ještě furt se mi v uvozovkách nic nestalo. Takže, no a kupovat si to nemůžu, zbyl mi tam jeden stařešina, tak zázuju a jdu na akce, ale tentokrát sem. Modlení, teda umění nechci, tohle nejde, takže můžu specializaci anebo kartu. A není červená, jsem to hodil. Jsem červený, takže teď bude situace jiná. Co pak tady máme za akce, na který bych si vsadil, kolik pořád 300 řešiny maximálně. Takže tady energie maximálně na 6 zvyšová. Tam měl bych tam i stavění měst na jakýmkoliv černým. To je dobrý. To chci. Můžu to... Já nemůžu. Já na to potřebuju zdroj město na kovech. To já nemám. Já jsem to mohl udělat. Město na kovech. Sakra, to jsem zase udělal blbost. Já jsem tady vyráběl nějaký opály zbytečně, když jsem mohl vyrobit kovy. Krucinál. No jo, jsem nevěděl, že bude revoluce. Já potřebuju vyrábět. Jak to sakra udělat? Tady, co to potřebuje? Taky kovy. Já bych mohl stavět kovy, tak potřebuji kovy. Sakra. Nechci tohleto, co to je za akce? Ale kdyby náhodou 6 energie... To je stejný, dokonce lepší, takže já bych šel když tak sem. Jsem připraven, že to pak budu chtít. A teď potřebuji něco z akcí, co můžu stavět. Stavět a nepotřebuje kovy. Tamhle. To potřebuje taky kovy. A tady. Tady to nepotřebuje kovy. Potřebuje 4 energie. To mám. No tak já je musím poslat sem. Tak uvidíme, co se tady stane. Blbý je, že tady je Heureka, dá mi to energie na 5 a tam jsem, takže mi to vlastně nedá nic. Škoda. Takže potom šíření. Tak mě to tady vymlátilo, jak já se zase někam pošířím. Tady jsem u kovů, tamhle jsem u kovů. Abych potom mohl stavět, to jako nepotřebuju nikam. Ale zase počkat kovy. A sem ani nemůže se změnit klima, to je dobrý. Tam není kruh. Málo kde není. Třeba ještě tady není.
Tam mi to nikdy nic nezničí. Teda nezničí mi tam klima, nic. A tady je to bezpečný. Tak já nevím, tak já půjdu třeba... Bude to tady k něčemu? Tady jsem chtěl, ale nemusím. Já už tak jako nepotřebuju moc. To je to úplně k něčemu. Kam já bych šel? Já nějak nikam ani nechci. Půjdu sem. Tak. To bylo šíření a tady mám kultivace. Ještě jednou se mi to vyplatí, když to nepotřebuju. To znamená vyrobit, zasadit nějakou plodinu někde, bílou. Nějakou bílou věc. Ideálně, kde nic neblokuje, tady rejže. Tam je ale voda. Někde nějaká rejže v poušti. Rejže v poušti není. Tak doufám, že nenastane nějaký rozmrazování, oteplování zase. Tak a posunu si to na 6. Průmyslové monokultury. Tak už tady umím jezdit nějakým parním strojem. Tak, kolik můžu mít komponentů? 6 na hexu. Takže jich tam můžu, už to nemusím vůbec kontrolovat, víc jich na hexu mít nemůžu. Vlastně můžu. Když tady bude 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí a město, to je 7. Takže ještě musím kontrolovat, ale to tam nikdy nebude. Takže jdu na další kartu a to je konec epochy 3. Utrpím chaos, takže toho člověka, co jsem tady tak pracně umisťoval půl hodiny, tak ho zase vemu a vlítne mi sem. A už mě zase chce vypudit. Klesne mi rozmanitost, mám jenom 2 duhy. Evoluce nabídky, takže naposled proběhne výměna. Stařešinové si držej ty svoje nápady, které tam hodlají vymyslet. Budu tam tak dlouho, i když už je jiná epocha, jsou trochu zastaralí. On jim to nikdo nevymluví. Budou na tom dělat furt. Tak a tady je kultura, politika, epochy 4. Což bude rychlý, protože epocha 4 má jenom 2 události. Bohužel, to si tady moc nenakoupím. A už si můžu spočítat body, abych věděl, že už to nemůžu nikdy dohnat. A jak je vidět, tak já jsem použil... A hele, mese, něco vidím. Já jsem použil jedno posunutí. Já jsem to nepoužil. Když jsem se posouval, ne? Co je zase tohleto za taktiku? Nebo já jsem to pak neudělal nakonec. Jsem tady měl tohle. Parlament. Tam je splněný požadavek. Jsem měl posunout tuhle tuto. Proč jsem ji neposunul? Může mi to někdo vysvětlit. Tady jsem přece, to jsem měl tu kartu, párkrát jsem používal to modlení. Asi jednou. To je ono. No, tak jsem měl posunout tu kostičku, já jsem ji neposunul. Divný, taky posunu teď. Protože tady je to znova. A mohl bych ji posunout po druhý. A když ji posunu po druhý, tak se to počítadlo nepočítá. A kde mám teda nejmíň, který bych chtěl, aby se nepočítalo? Tady mám 5, 6, 11, 12, potřebuji ještě jeden bod. To snad nějak zvládnu. Tady mám 5, 6, 7, 8, 9, 10. Potřebuji 3 body. Tady to s těma městama ale lítá nahoru dolů. A tady mám 3, 4, 6. Tak tady to není dobrý. Takže
Řekl bych, že to předtím jsem to posunul sem, což by mi vyšlo asi i tak, protože tady to je těžký. Tyhle duhy přidávají jenom základy události. To námořnictví taky moc karet nepřidává. A tohle vlastně nějaký moc. Podle mě tohle je nejtěžší. Hlavně teda kvůli tomuhle. I kdyby tyhle dvě byly normálně dostupné, tak tohle to... Takže takhle bych to posunul. No dobrý, no, nic se neděje. Evoluci nabídky jsem udělal, vítězní body nic. Nenechávám si kartu. Můžu pokračovat dál. Takže já jdu na akce. Umění dělat nebudu. Tady ty blbosti jaký ne. Specializaci můžu udělat, anebo vyrobit na vynález. Teď jsem vymýšlel nějaké šílenosti. Foukání skla. Chce to energii 4, to mám. Eureka, dá mi to energii na 5, to je k ničemu, ale můžu potom stavět ty města. Proč jsem chtěl stavět ty města? Aha. Já jsem chtěl stavět kvůli tomu, že jsem tady měl karty, které už tady nejsou. Mhm. To je dobrý. Takže teďka parní stroj tady vyžaduje kovy. Tohle vyžaduje kovy. Výrobna železa a hliníku. Nebo ropu, nebo urán. Tamhle kosmický průmysl vyžaduje urán. Bioinženýrská úprava plodin vyžaduje 4 imunologie. A tohle uran nebo ropu. Dobrý. Takže když už jsem se konečně dostal k tomu, že budu moc stavět, ale já to potřebuji vlastně, to budu moc stavět i tu ropu, i to všechno, takže dobrý. Takže mám si tam teďka dát ty stařešiny, nebo vyrobit tu kartu. Asi tu kartu vyrobím. Takže foukání skla. Požadavky splňuju. 4 energie. Eureka. Energie na 5, nic, protože já ji mám na 5. Redukce karet 1, ne, mám jednu trojkovou. A dá mi to možnost stavět cokoliv. Ostatní akce k ničemu. Tady bych měl abstrakci k ničemu. Stavět cokoliv. Nebo cokoliv černýho teda. A imunologii na 4 bych si mohl zvýšit. Takže eureka nic. Redukce nic. Požadavky splněný. Takže jenom si to sem šoupnu. Potom se můžu šířit. Tady jsem to vymýšlel, tak už to mám předvymyšlený. Potom můžu kultivace, ale to už mě nezvedne dál. Ale proč to neudělat? Já už mám stejně ekologickou stopu strašnou. No počkat, urbanizace 5. To je taky hodně. Tohle v porovnání s energií by to ještě nebyla pohroma, ale zase dává mi to body. No. Takže já udělám kultivaci, nedostanu za to teda zvýšenou ekologickou stopu, kterou už mám na maximum, takže nějakou bílou plodinu zase vyrobím někde. Asi tady tím novým migrantem zasadím kalužnici milíčka. No a nová akce je stavění jakýkoliv černý suroviny. Tam jsem viděl nějaký ropy. To bych mohl vyrobit. Tady to potřebuje ropu, tohle ropu. Ačka, dáme zase ty kovy. Nebudu to chtít. Parní stroj, ten bych asi chtěl. Ten vyžaduje kovy nebo metalurgii na 40, ani jedno nemám.
Dobře, takže já vyrobím kovy. Teď jsem teda vyrobil tuhletu plodinu a tady nahoře vyrobím kovy. Zlato vyžaduje metalurgii na dvojce, což je v pohodě. Takže tenhle migrant tady vytěží zlato. Tak už tady mám 12 bodů. Ještě jeden a je to splněný. Jenže ono něco přijde a redukuje mi to ty města. No. Takže můžu doplnit. Nabídku. A migranti ten limit tam nikde nepřesáhli, to by musel být obsazený celý hex i s městem. A předposlední událost. Aktivisté za lidská práva. Krize a ptačí chřipka. Můžu se když tak šířit, nebo udělat volby, to můžu všechno i tak. A na druhé straně, na té mojí, jenom šířit a abstrakce, takže to taky na nic. A heuréka mi hne filozofii. Což by se mi hodilo, ale musel bych zaplatit 4 stařešiny, mám tam jednoho, 5 stařešin. Takže jdeme udělat krize. A sakra, teď bude něco jiného, protože kostka se nenachází na... Ne, nebude to. To bude asi občanská válka, jako vždy. Akorát, že teďka ona proběhne, sakra. Nalevo ne, napravo ne, uprostřed nebo nahoře občanská válka. Pokud je počet vašich odpůrců, aha, to jsou odpůrci, tak to je v pohodě, to je jeden, vyšší nebo roven rozmanitosti není, takže ne. Dobře, takže tohle jsme přežili a ptačí chřipka. Ekologická stopa vyšší než imunologie, sakra. 6 je větší než 2. To není dobrý. Tak jsem nakažen. Přijdete o polovinu svých stařešinů. Zaokrouhluju ve svůj prospěch, takže o žádnýho. Mám tam jednoho. A polovinu svých měst. Sakra. To je horší. Bez vyvolání chaosu. Akorát, že já hraju solo a tohle vyvolá chaos. Ono mě to zmasí. Ale tohle už jsem vyčerpal na maximum, takže dobrý. Polovinu měst. Ne, to mi nedělejte tohleto. I když ono to není moc jasně napsané, jestli opravdu, jo, nebo... 2, 4, 6, 7. Jak se tady mohl podívat, jo. Takže 3 města musím zničit. Zničím rejži. Zničím pšenici. No sakra. Co tady budou vyžadovat? Kovy rozhodně ničit nebudu. Tady potřeba ropa nebo uran. Uran nemám. Ropu taky nemám. Kovy mám, ty nezničím. Kytky. To je všechno. Kytky jsou tady, ty jsem jedny zničil. Tohle nepotřebuji, luxusní věc. Tak opál ještě zničím. Takže tyhle ty 3 města musím zničit. Normálně by to nevyvolalo chaos a objevili by se tam uprchlíci. V solu, protože je to boží zásah. Tohle má vyvolat chaos. A ty uprchlíci by měli teda ke mně na jako odpůrci. Takže 1, 2, 3 zničený města. To jsou 3 odpůrci. Já tady nemám ani na jedno místo. Takže oni jdou rovnou, se spotřebujou. Já musím tohle potlačit. Takže stařešinu, tohle už nebudu chtít. Jo? No to jsem vlastně nechtěl už. Takže já ho spotřebuju, to mě vlastně osvobodilo. Takže toho jsem potlačil odpůrce, jenže je násilná revoluce, takže zase se měním na kulturu. Tohle to otočím, zahodím, bílá tam je tahle.
co tam máme. Můžou vyrábět zvířata a kultivace, takže plodiny nebo bílý symboly. Nic extra. No. Tak to by bylo. No a potom... No počkej, tohle byla ta občanská válka, nebo co to bylo? Ne, to byla ta nemoc, no. Byla to nemoc, jo. Občanská válka je, jsou ty odpůrci, ty byli v pohodě. Jo, ještě ty důhy, tři mám teďka. A tohle, co mě zdecimovalo, byla ta nemoc, jenže poté si o jeden stupeň zvyšte úroveň imunologie, aspoň něco. Můžu se šířit mezi hexy prales, ne, prales a cokoliv. Tak, jo, dobrý. No, a takže já to můžu rovnou zahodit, protože koupit si to stejně nemůžu. No, už je tam poslední událost. To už toho tady moc nezmůžu. Já bych si potřeboval koupit, no, vymyslet tamhle to, a jdeme na akce. Takže encefalizace, nic, specializace. Tohle musím. To mi pohne filozofii a vyignoruju tuhle stupnici. Tady musím zařídit 13 a 13. Tady mi jeden bod chybí, jestli se nic nezměnilo. Tady mi toho chybí víc. Dva body. Což by neměl být úplně problém. Zatím, ale ta událost mi to zhatí. A co udělám s tímhle? Zvýšit si energii stopu nebo se modlit? Tak je tady někde nějaký modlení, nebo nemám tady někde stají modlení někde? Nemám. Tady dneska už se asi moc lidí nemodlej. Ve Hurece. Energie na sedmičku. Jo. Takže já můžu zase jenom tři tam dát. Tohle by mi hodilo energii na sedmičku. Teda na šestku, maximálně na sedmičku. Takže bych měl 13. To by bylo v pohodě. Tady potřebuji dva body, takže potřebuji metalurgii, imunologii a stavět města. Tohle už toho asi stejně moc neudělám. No, ještě se tady rozhlídnu. Ty kovy mám, tohle bych mohl vyrobit. Co já jsem teďka bílej? Teď jedu jenom na Heuréku, protože už to asi nemá smysl tamhle dát dozadu. Si to ani koupit nemůžu. No já asi víc toho nepotřebuju. Ale stejně někam dám, abych je když tak, já to dám všechno třeba sem. Abych je když tak mohl použít případně na koupení, ale to je blbost, že jo. Musel 4 vzít. No není to úplně blbost. No uvidíme. Tak dál tady mám šíření. Co to vyžaduje? Já, to mě vlastně jedno, co to vyžaduje. Já jedu jenom na tu heuréku. A tady to vyžaduje ropu, tak bych ji mohl vyrobit. Což jsem tady, takže nic, takže můžu svobodně jít kam chci. Tamhle na ty moje slavní opály. Raz, dva, přes vodu, tři. Přes vodu můžu, přes jednu. No. To bylo šíření a potom tady máme zvíře nebo trávu vyrobit. Takže bych zase vyrobil tu pšenici s olivama. Tam asi nebude žádný rozdíl, takže já to asi vyrobím. To je vosk. Takže tenhle ten vyrábí tuhle tu pšenici, co mi tady zničili minule. No a to je všechno, takže já jdu na další událost. Já to neudělám. Já už tady nemám tu stavěcí akci. Já jsem s tím počítal.
Nebo jak je to s těma akcemi potom? Nebo to ještě uděláme? No, uvidíme. Takže politická lobby. Tam je zase nějaká krize. Krize a erupce. Jestli tam někde jsem. Hele, heuréka. Posune filozofii. Žádný požadavky. Žádná akce, kterou bych mohl využít. Taky dobrý. Modlení, který nechci. Volby, který nechci. Zajímavý. Takže krize. Proč mi to dělají? To je zase ta občanská válka. Občanská válka. Počet vašich odpůrců nic. Nula. Není větší nebo rovno rozmanitosti. Jsou se mnou spokojení lidi. Erupce Tambora. Čtvrtá. Kde to může být? Třetí, čtvrtá. Zemětřesení to není. Jedničkový. Zemětřesení v Shenzhen. Dvojkový, jedničkový, jedničkový. Tak za to budu se tady. Nezjistím náru. Erupce Tambora. Tambora, kde to může být? Tak jdeme hledat. Jedničkový Yellowstone. Asi jsem to hrál ještě málokrát, jakože jo. Dokud to nebudu hned vědět na poprvé, kde to je, tak jsem to hrál ještě málokrát. Erupce Tambora. Tady to není. Tady to taky vypadá, že není. Co je tohle? Za mašín. Wellblout. To není žádná pohroma. Tam něco je, ale starýho. Jedničkový. Erupce Tambora ne. Zabíjí mi to tady člověka. Zabije to migranta, který se z toho zblázní a půjde mě svrhnout. A změní se to na poušť, což mi zničí město. A teď je otázka počkat. Jestli ten zabitý migrant se mi opravdu stane tím odpůrcem. Myslím, že ne. Tohoto zabije. Myslím, že tohoto zabije. Ale ten, koho já tady zničím tím městem, tak ten, kdo vyskočí z toho města, tak to je odpůrce. Aspoň myslím teda. Ale v těch pravidlech to nebude. Protože proto solo tam tomu není věnována moc detailní. Nějaký zvýraznění. Tady pravidlo božího zásahu. Při zničení města nebo migranta božím zásahem dochází k vyvolání chaosu stejně, jako by šlo o lidský zásah. Aha, tak asi jo. Sakr. No, tak to asi znamená teda, že i ten druhej jsem přišel, už se sem nevešel, takže způsobil revoluci. Takže já musím zaplatit jednoho stařešinu, abych potlačil tohohle. A jdu zase zpátky sem. To se mi otočí. Taková přeživší karta tohleto. No, tohle už si koupit můžu. Protože já tam mám 400 řešiny. Ale nechci. Nebo ho, počkej, tady už je konec. Já to neudělám. To je blbý. Když bych si to teď koupil, tak spotřebuju všechny 400 řešiny. A v tomhle kole je tam maximálně dám. A v dalším kole to vyrobím. To by asi šlo. Ale když to neudělám a teď si vyrobím jednu kartu a v dalším kole druhou,
Je to úplně to samé. Není. Tohle, když bych si vzal, tak by se mi zvýšila rozmanitost, ale já ji chci vypnout, takže je mi to úplně jedno. Takže já to nechci. Je to jedno, vyšlo by to podle mě na stejno, když bych si to vzal nebo nevzal. Počkat, co to má za euro? Jo, euro, to má posun tohohle. Tak to byla událost, takže já tady můžu udělat modlení, nechci, nechci. Vynález udělám. Vynaleznu sportovní kartely. Požadavky to nemá, což mě stejně nezajímá, ale má to, jak se to jmenuje, ta filozofie. Zase to nevidím tady dole. Demagog. Posunou to jakýkoliv směr. A dokonce si to můžu vzít a můžu dělat umění nebo modlení. Což je fajn. A to z toho důvodu, že tohle se mi nebude počítat, jestli se tady něco nestane. No, teďka můžu se šířit. Plně jedno. Třeba semhle. A další akce je vyrobení kultivace, takže vyrobení něčeho bílého někde. Aha, takže jinak. Žádný sem. Já se budu šířit semhle. A teď teprve kultivace. Tenhle vyrobí, co to je, soja. Mungofazole. Tak tam vznikne město. Potom se můžu modlit nebo dělat umění. Takže já se budu modlit. To mi sem přidá bod. Konec. Tohle už ani nemusím dělat. Supermarkety už vznikly, kosmický průmysl, bioinženýrská úprava plodin, to už tam bylo. No a já můžu jít na poslední událost. Teda, no, poslední událost. Okamžitě ukončíte hru. Akorát, že v návodu jsem četl, že se mají odehrát ještě dva tahy. Tak úplně nevím. Jak teda? Schválně, zkusím to bez těch dvou tahů spočítat. 11, 12, 13 splněno. 4, 5, 6, 7 plus 5 je málo. To je 12, jeden mi chybí. To bych prohrál bez těch dvou tahů. A teďka mám udělat ještě dva tahy. Což prohraju stejně. Jako tahy. Jako dvě akce, nebo co to jsou tahy? Se podívám do návodu. No, o co jiného by to bylo, než dvě akce. Akce vynález, jak to, no to bude událost. Výzva bohů. Tady nic. Výzva dražba. Získání komety, chaos, evoluce. Obnova, budování, předzvěst. Pořadí, ochromení, revoluce. Protože to tady není. To tam má být? Jsem to čet? Konec hry, tady asi taky nebude. Nevidím. Zničení, základy, vyslanec. Odpůrce, měřítko, město, mysticismus.
boží zásah. Tak jinak. Ještě jednou. Získání komety. V balíčku jizev se nachází 4 karty komet. Evoluce nabídky. Obnova nabídky. Bodování komety. Komety 1, 2, předzvěst. Automaticky získává, já v solu nezískávám. Globalizace. No a nic. Proč to není popsaný tady? Tak co třeba v té přípravě události, pokud máte hladomor, znečištění, to nic. Podmínky vítězství, 13 bodů, ne, pravidlo žádné předzvěsti, nic, boží zásah, nic. To nemá konec. Chladování, předzvěst, globalizace. No tady je měl být konec, E3. Tak já nevím. Pokroky, ekologická, ta vůbec už nemá význam tohleto. Konec hry a závěrečné bodování. Pokud v epoše 4 získáte poslední kartu komety, hra okamžitě končí bez vyvolání chaosu, obnovy nabídky nebo bodování komety. Ano. Chvost komety. Jakmile při hře dojde k odhalení poslední komety, nastává závěrečná část hry. Jako odhalení. Počínaje následujícím hráčem. No, a vysvětlí mi někdo tohle pro solo. Počínaje následujícím hráčem, což jsem taky já. To znamená hráčem, na jehož začátku tahuje kometa viditelná. Všichni hráči odehrají ještě 2 tahy, poté hra skončí. A funguje to v solu jak? Takže když jsem tady vzal tu událost, tak se odhalila a měl jsem udělat už jenom 2 tahy. Tak bych to chápal. A nebo si místo těch tahů vzít a skončilo by to hned, což v solu nemá význam. Tam můžu jenom získat. A já jsem dohrál celý kolo a pak jsem vzal tuhle. Takže už jsem byl stejně moc daleko. Čili, když to nevyhraju ani teď, tak bych to nevyhrál ani předtím. Ale já bych udělal teda 2 akce. Jo. Tohle bych odhalil. Vyhodnotil bych tu událost. To nevím, jestli je akce vyhodnocení události. Asi ne. Počkej, jak to tam bylo. 2 akce, že jo. Teď to asi nenajdu. Konec hry. 2 tahy. Nějaký 2 tahy. Takže takhle. Tohle byla ta událost. Takhle jsem ji vzal. Teď už mám odehrát jenom 2 tahy. Je tohle to tah? Neduším. Tohle bych vyhodnotil, podle mě.
Podle mě není tah. Já nevím, co je tah. A pak bych udělal dvě akce. Což by bylo nic. A když tu akci neudělám, tak jsem ji neudělal. Jo? Dobře. Nic. První akce by bylo pořízení ty karty. Tím bych zvýšil tohleto. A druhá akce. By bylo něco, co mě stejně nezachrání. Navíc mám takový dojem, že jsem dělal akce tady. Což jsou teda stejný, kromě toho, že tady navíc můžu stavět město. Jenže když bych dělal ty dvě akce, a já už jsem tady zvládnoucí třídu, a když bych dělal jenom dvě akce, tak bych prostě to nestihl. No takže každopádně stejně, no, jsem to nedal. Tohle jsem teda vynuloval zázrakem. Tady mám málo bodů. A tady mám dost bodů. Tady mám 13, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a nic. Ale tady mám, tady už jsem dělal nějaký šaškárny. No to bych udělal i s těma dvěma táma asi. Možná na stejno. Sice bych postavil něco jiného, město jinde na tom luxusním zboží místo, abych stavil trávu. Ale byly by to taky dvě města. No takže o jeden bod. Tak jsem zvědavý, co jsem udělal za chyby. Něco jsem určitě zase přehlíd. Možná jsem nezničil nějaký město, který jsem měl zničit. I když nakonec možná ani ne. Uvidím. Možná jsem šel někudy, kudy se nedalo jít. On je takový docela jako nepřehledný, že když tady má člověk... Tady je to ještě vidět, ale tady mezi tím... Tam jsem ale moc nechodil zase, no tak. No uvidím se, na to zvědavý. Ale bylo to super, no horší, že to tak rychle skončí pro to solo. V normální hře je to dobrý, že si ty události tahají hráči jak chtějí. Takže si je třeba netahají a můžou hrát třeba 10 hodin. Ale tady mě to žene ke konci a já si to tady nemůžu ani pořádně užít a pořádně to nabůstit. Ale ono by zase pak nebylo kam už to bůstit. Takhle jsem tady už skoro na konci s touhle stupnicí. A to mi to nejde. Kdyby mi to šlo, tak je to tak vyměřený. No. Takže tady jsem přeskakoval z jedné vládnoucí třídy na druhou pořád. Pořád mezi těma dvouma. Tady na to jsem se radši ani neodvážil. To bych musel ručně. A nebo by tyhle ty události musely tady třeba. Jenže ono je to vždycky ta násilná revoluce podle tý... Je to tam vidět vůbec? Tady. Tadle, kdyby se otočila, tak by byl fialový. Jenže on je to vždycky podle té spodní karty. Takže když tady mám dva základy a probíhá každou chvíli násilná revoluce, tak se mi ta poslední karta vždycky přehazuje sem a zase zpátky a furt takhle jsem tam. Dokud tam nepřijde diktátor, ten teda nepřišel nikdy zatím v téhle hře, v tomhle hraní minulého, ten by to vyčistil. A nebo bych mohl udělat volby a změnit si to poklidně, kam bych chtěl sám. Jenže jsem zase nechtěl přicházet o ty karty, které jsem tady už měl nasyslený a něco jsem s nima plánoval. Tak to bylo fajn. Tak dobrý. Už se těším zase na příště.